Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, dovolte mi, abych vás přivítala a zahájila 5. schůzi Poslanecké sněmovny. Prosím, abyste předtím, než opravdu začneme jednat, tak abyste zasedli do svých lavic, abychom zvládli tu úvodní část těch povinných oznámení. Nejprve řeknu, že organizační výbor Poslanecké sněmovny stanovil návrh pořadu 5. schůze dne 9. září 2010. Pozvánka vám byla odeslána v pátek 10. září tohoto roku. Požádám vás všechny, abyste se přihlásili svými identifikačními kartami, oznámili mi, kdo má kartu náhradní, a zatím vám oznamuji, že o náhradní kartu požádali tito kolegové. Pan kolega Boris Šťastný má náhradní kartu číslo 3, pan poslanec Petr Tluchoř má náhradní kartu číslo 7, pan poslanec David Odrážka má náhradní kartu číslo 8 a pan kolega Hamáček má náhradní kartu číslo 2. To jsou zatím dosud nahlášené náhradní karty, s nimiž budou naši kolegové disponovat v průběhu této schůze. Nyní bych vás chtěla požádat o pozornost, protože přistoupíme k určení dvou ověřovatelů této schůze. Navrhuji, abychom určili pana poslance Václava Klučku a paní poslankyni Gabrielu Peckovou. Má někdo prosím jiný návrh na ověřovatele této schůze? Nikdo se nehlásí, čili budeme moci hlasovat o dvou jménech, s nimiž jsem vás seznámila. Zahajuji hlasování pořadové číslo 1 a táži se vás, kdo souhlasí s tím, aby se našimi ověřovateli stali pan poslanec Václav Klučka, paní poslankyně Gabriela Pecková. Kdo je pro? Kdo je proti tomuto návrhu? Děkuji vám. Hlasování s pořadovým číslem 1, z přítomných 124, pro bylo 100, proti nikdo. Konstatuji, že jsme ověřovateli 5. schůze Poslanecké sněmovny určili pana poslance Václava Klučku a paní poslankyni Gabrielu Peckovou. Nyní prosím, pan kolega Urban má náhradní kartu číslo 1 a nyní vás chci seznámit s omluvami. Z dnešního jednání se omlouvají z poslanců pan kolega Robin Beneš z pracovních důvodů, z rodinných důvodů Václav Cempírek, zdravotní důvody Jan Farský, pracovní důvody Václav Horáček, pracovní důvody Kateřina Klasnová, totéž Hana Orgoníková, Karolina Pík. Z rodinných důvodů se omlouvá Aleš Roztočil, pracovní důvody Pavel Staněk, zahraniční cesta Pavel Suchánek, zdravotní důvody Vladislav Velebný, osobní důvody Renáta Vitošová. Z členů vlády se omlouvají ze zdravotních důvodů pan ministr Josef Dobeš, na zahraniční cestě pan ministr Ivan Fuksa a taktéž pan ministr Karel Schwarzenberg. Tolik omluvy, které mi byly doručeny až k této chvíli. A nyní můžeme po těchto omluvách přistoupit ke stanovení pořadu 5. schůze, jejíž návrh je uveden na pozvánce. Dovolte mi několik upozornění, pokud jde o celkový průběh projednání návrhu pořadu schůze, tak bych vás chtěla informovat o tom, že dnešní grémium se rozhodlo vyhovět žádostem ministrů o pevné zařazení bodu. Požádali nejprve pan ministr financí Miroslav Kalousek, žádá, aby sněmovní tisky 84, 85, 17, 52, 86, což jsou body 10, 11, 12, 43, a 57 návrhu pořadu byly pevně zařazeny na středu 22. 9. jako první až pátý bod dopoledne. To za prvé. Za druhé, místopředseda vlády a ministr zahraničních věcí Karel Schwarzenberg žádá, aby sněmovní tisky 48 a 63, což jsou body 40 a 53 návrhu pořadu schůze, byly zařazeny na středu 22. 9. jako 6. a 7. bod dopoledne, tedy
po bodech ministra financí Miroslava Kalouska. A za třetí místopředseda vlády a ministr vnitra Radek John žádá, aby sněmovní tisky 65, 70, 81, tedy body 14, 21 a 22 návrhu pořadu, byly zařazeny na dnešek, tedy na úterý 21.9. jako první až třetí bod. Dále se grémium rozhodlo, navrhuje, abychom vyhověli poslaneckému klubu strany Věci veřejných, kteří chtějí zařadit jeden nový bod, a to do bloku voleb návrh na změny ve složení orgánů poslanecké sněmovny. Dále vás chci informovat o tom, že na pátek 24. září je domluva o tom, že budeme navrhovat jako prvních 8 bodů zařazení návrhu zákonu, které předkládá Senát a zastupitelstva krajů. A v případě, že 6. schůze poslanecké sněmovny bude ukončena ve čtvrtek 23. září, tak budou na 12. hodinu 45. minutu zařazeny volební body a případná druhá kola voleb by proběhla v pátek 24. září před závěrem schůze. Ještě bych měla jedno upozornění nebo dvě. To první je, že ve středu 22. září bude náš jednací den ukončen v 16 hodin. A dále avizuji, že není vyloučeno jednání ve čtvrtek 23. září i po ukončení bodu ústní interpelace. A pokud tedy k tomu přikročíme, projednávali bychom body z bloku smlouvy v prvém čtení a body z bloku zprávy, návrhy a další body, ale tento záměr, tedy záměr o tom, že bychom jednali ve čtvrtek po ústních interpelacích, si upřesníme ještě ve čtvrtek ráno, a to poté, až uvidíme, jaký byl dosavadní průběh této schůze. To je všechno z mé strany a já vás nyní prosím, paní kolegyně a páni poslanci, abyste se k návrhu pořadu vyjádřili i vy. Mám zde zatím 4 přihlášky a první pan kolega Jan Vidím, poté pan poslanec Bohuslav Sobotka. Děkuji pěkně, vážená paní předsedkyně, paní a pánové. Paní předsedkyně uvedla návrh, který vzešel z její porady s místopředsedy poslanecké sněmovny, kterým navrhuje zařadit volební body do jednoho bloku, který by byl zahájen ve čtvrtek ve 12 hodin 30 minut. Já si dovolím tento návrh modifikovat. Poslanecké sněmovně zítra úplně 60-denní lhůta, do které měla po ukončení ustavující schůze zvolit novou správní a dozorčí radu Všeobecné zdravotní pojišťovny. Proto je nezbytné, abychom se těmito body zabývali nikoliv až ve čtvrtek, ale již zítra. Chci tedy požádat, aby body návrhu pořadu 61 až 64, což je návrh na odvolání členů a náhradníků správní rady VZP, návrh na odvolání člena a náhradníka dozorčí rady VZP, návrh na volbu členů správní rady VZP a návrh na volbu členů dozorčí rady VZP zařadili na zítřek na 12 hodin 45 minut přesně. Děkuji pěkně. Děkuji, to byl pan poslanec Jan Vidím. Nyní prosím pana kolegu Bohuslava Sobotku. Děkuji, hezké odpoledne, vážená paní předsedkyně, vážená vládo, vážené kolegyně, kolegové, dovolte mi, abych navrhl zařazení nového bodu do dnešní schůze poslanecké sněmovny. Rád bych navrhl, aby to byl bod číslo 1 dnešního jednání poslanecké sněmovny. Název tohoto bodu je Informace předsedy vlády Petra Nečase o situaci ve financování platů zaměstnanců veřejného sektoru s ohledem na zajištění bezpečnosti občanů a dostupnosti zdravotní péče. Dnes se scházíme na řádné schůzi poslanecké sněmovny, ale ona to není tak obyčejná schůze poslanecké sněmovny. Je to vlastně naposledy, kdy má vláda možnost slyšet názory poslanců předtím, než bude definitivně rozhodovat o podobě státního rozpočtu na příští rok. Zítra má vláda naplánované jednání, na kterém bude hlasovat nejenom o podobě státního rozpočtu, ale také o celé řadě zákonů, které výslednou podobu rozpočtu předurčují a podmiňují. Dnes tedy máme poslední příležitost, abychom se vyjádřili k problémům, které jsou s rozpočtem spojeny předtím, než ho vláda schválí.
Chci upozornit na to, že tato Poslanecká sněmovna už rozpočet nemůže podstatným způsobem změnit. Je limitována příjmy, které vláda rozhodne, je limitována výdaji, které vláda definuje, a jakmile tady bude schválen rozpočet v prvém čtení, tak ty změny, které schválí sněmovna, už mohou být pouze kosmetického rázu. Jsem přesvědčen o tom, že situace je velmi vážná, zejména pokud se jedná o otázku platů zaměstnanců našeho veřejného sektoru. Podle mého názoru nelze z diskuzí rozhodně čekat až na projednávání zákona o státním rozpočtu. Myslím si, že vláda by měla nepříjemné pravdy slyšet předtím, než bude o rozpočtu jako takovém jednat. Vláda podle mého názoru zachází se zaměstnanci veřejného sektoru ponižujícím způsobem. S hasiči, zdravotními sestrami, lékaři, policisty, lidmi pracujícími v sociálních službách, ve školství, v justici, na finančních úřadech, ve státní a veřejné správě. Pane premiére, vy jste postavili zaměstnance veřejného sektoru v zásadě před hotovou věc. Jednání s nimi byla zcela formální. Jednání byla spojená s výsměchem. V zásadě jste jim neustále vzkazovali, je nám úplně jedno, co říkáte, můžete si demonstrovat, jak chcete, stejně si prosadíme svůj původní plán. Nedošlo k žádné dohodě, nedošlo k žádnému kompromisu. To není rozumné a není to ani dobrý signál do budoucna. Každý se totiž může zeptat, jestliže dnes vláda takovýmto způsobem zachází se zaměstnanci veřejného sektoru, jak bude zítra jednat s ostatními občany, jak bude zacházet s důchodci, jak bude zacházet s lidmi zdravotně postiženými, jak bude zacházet s rodinami s dětmi, pacienty nebo třeba klienty stavebního spoření. Arogantně, bez trochy empatie. Pěkně děkuji za takovou vládu. Pěkně děkuji za takové reformy. Dnes probíhá, ještě v tuto chvíli stále probíhá, velká demonstrace zaměstnanců veřejného sektoru. Je to po řadě let opravdu velký protest. Nevím, kdo z vás se tam byl podívat. Já jsem se tam podívat byl. Ti lidé, kteří přišli na tuto demonstraci, a není jich málo, mají pocit, že se s nimi nejedná jako s plnoprávnými občany. Po řadě let služby státu, služby spravedlnosti, boje s daňovými úniky, pomoci lidem, po řadě let zachraňování lidských životů nebo majetku občanů, jim vláda plošně sníží příjmy o 10%. Bez ohledu na jejich potřebnost, pracovní nasazení, vzdělání či profesionalitu. Vláda zaměstnance veřejného sektoru plošně prohlásila za nepotřebné sádlo. To není můj citát, to je citát jednoho z představitelů vládní koalice. To je urážející a je to hloupé. Asi řada z vás jako poslanci dostáváte dopisy. Dostáváte dopisy, ve kterých se občané vyjadřují, ať už souhlasně či nesouhlasně k tomu, co děláte. Já když jsem přišel do své kanceláře, tak jsem tam našel mimo jiné dopis, který mi poslal zaměstnanec veřejného sektoru. Když tady vidím pana ministra financí, mohu snad prozradit, že je to člověk, který dělá v oblasti, kterou spravuje ministerstvo financí. Je to muž, kterému je 46 let a jeho žena rovněž pracuje ve veřejném sektoru. On mi tady napsal: oba jsme frustrovaní, vyděšení tím, co přijde, a ve 46 letech bez perspektivy a v existenčním ohrožení. Mám snad litovat, že jsem si před lety nezařídil život jinak, čistě k osobnímu prospěchu, začít lumpačit a dnešní starosti nemít? Toto vládnutí je útokem na instituce i samu existenci demokratického a sociálního právního státu. Zpochybňuje smysl všech společenských změn po roce 89. Za této situace, píše onen zaměstnanec státu, za této situace začínám postrádat smysl služby takovému státu, který se stává nedemokratickou diktaturou egoistů, vexkláků a mafie. To je názor státního úředníka, 47 let v rezortu
Ministerstva financí. Jsem přesvědčen o tom, že takovýmto způsobem vláda působí plošně na všechny zaměstnance veřejného sektoru. Je to absolutně demoralizující vůči všem těmto lidem. Je to stejně demoralizující jako plošné propouštění. Vláda tím ztrácí respekt u velké části vlastních zaměstnanců. Tito lidé nyní pohrdají vládou stejným způsobem, jakým se premiér Nečas a ministr financí Kalousek chovají k nim. Vláda volí celkově chybnou strategii. Při rozpočtové konsolidaci zapomněla na příjmovou stranu státního rozpočtu. Kdyby zvolila vyšší daňovou progresi, více zapojila firmy, zdanila hazard, bojovala s daňovými úniky, mohla řešit otázku platů zaměstnancům veřejného sektoru mnohem citlivěji a spravedlivěji. Nemuselo dojít k plošnému krácení o 10%. Zdá se, že vládní strany mají dostatek peněz pro své bohaté sponzory a obchodní partnery. Těm jejich daňové úlevy v žádném případě nezruší. Přísně se ale staví ke zdravotním sestrám, hasičům nebo policistům. Není pravda, že vláda nemá jinou možnost postupu. Vláda si tuto jinou možnost postupu sama vzala. Sama si ji tato vláda vzala a rozhodla se po zralém uvážení sebrat 7,5 miliardy korun zaměstnancům veřejného sektoru. Velkou chybou je také realizovat zásadní reformu platových tarifů současně se snížením celkového objemu mezd. Tato reforma platových tarifů se realizuje bez jakékoliv předchozí odborné diskuze, bez potřebné argumentace, bez dohody se sociálními partnery, bez dohody s odbory. Takovýmto způsobem, jakým ministr Drábek realizuje reformu tarifního systému, se reformy provádí ve vojenských diktaturách nebo se provádí ve střední Africe. Bez dohody, bez vyjednávání, bez sociálního dialogu. To je to, co se tady připravuje. Je to tak. Vláda, když se podíváte na program vlády tuto středu, tak tam má změnu tarifního systému. Má tam reformu platového systému bez toho, aniž by zde existovala shoda a dohoda se sociálními partnery. Postavili jste zaměstnance předhotovou věc a všechna jednání byla pouze formální. Pokles platů zaměstnanců veřejného sektoru sníží i příjmy státu. Vyberete méně na daní ze závislé činnosti, vyberete méně na sociální pojištění, sníží se příjmy v oblasti zdravotního pojištění. Navíc snížíte spotřebu domácností a zpomalíte tím i hospodářský růst v příštím roce. Pokles platů zaměstnanců veřejného sektoru se přeleje rychle do soukromé sféry. Když jsem odcházel z demonstrace sem na jednání poslanecké sněmovny, tak o tom právě mluvil předseda policejních odborů. Říkal jasně, dnes se toto snížení platů dotýká vás, státních zaměstnanců. Zítra se bude týkat i všech ostatních. Je přece evidentní, že už dnes řada kolektivních vyjednávání v privátních firmách končí s odkazem na to, jakým způsobem se stát chová k zaměstnancům veřejného sektoru. A jednoduchá otázka, proč by se k vám měl chovat jinak? Proč by se k vám měl chovat jinak, než se chová stát k zaměstnancům státu? Ale nejde jen o platy. Ohrožena je kvalita veřejných služeb, bezpečnost občanů, ohrožena je dostupnost kvalitní zdravotní péče. Tohle vše sociální demokracii velmi znepokojuje. Proto chceme na půdě poslanecké sněmovny o této věci jednat hned teď, než bude pozdě. Státní rozpočet ještě vláda neschválila. Ještě stále je možné přijmout nějakou jinou cestu, přijmout jinou alternativu. I proto se dnes sjeli tisíce zaměstnanců veřejného sektoru do Prahy, aby vládu vyzvali, aby ještě využila ten čas, který zbývá do jejího zítřejšího jednání, aby vláda našla jinou alternativu řešení. My bychom ji rádi tady na půdě poslanecké sněmovny podpořili a jsme přesvědčeni o tom, že diskuze na toto téma může vládě ke kompromisu otevřít také prostor. Vážení kolegové, vážené kolegyně, zejména ze stran vládní koalice, prosím, jednejte podle svého svědomí. Cesta, kterou prosazuje současný ministr financí, pravděpodobně jistý nový premiér Miroslav Kalousek, je chybná a povede naši zemi ke stagnaci a povede naši zemi bohužel
poklesu životní úrovně. Nenechme zničit veřejný sektor. Jednejme jako zodpovědní poslanci a poslankyně. Chtěl bych vás jménem poslaneckého klubu České strany sociálně demokratické požádat o podporu mého návrhu. Zařaďme prosím tento bod jako první bod našeho dnešního jednání a požádejme předsedu vlády pana Petra Nečase, aby nás informoval o tom, jak bude vláda aktuálně řešit situaci zaměstnanců veřejného sektoru. Děkuji. To byl návrh pana poslance Sobotky. Nyní je přihlášen k návrhu pořadu pan poslanec Pavel Kováčik. Paní a pánové, dobrý den. Děkuji za slovo. Dovolte mi přednést rovněž jeden návrh k návrhu pořadu této schůze. Ten návrh do značné míry souvisí s aktuální situací, ale i s minulými týdny, kdy ono vyvrcholení, které je to první vyvrcholení, které dnes přišlo v podobě demonstrace, ještě mohlo být řešeno jinak. Navrhuji, kolegyně a kolegové, a ucházím se o podporu tomuto návrhu, bod s názvem Zpráva vlády o výsledcích jednání tripartity ve věci předpokládaných dopadů snižování platů v rozpočtové sféře s důrazem na zdravotnictví, školství, sociální služby, hasičský záchranný sbor a policii České republiky. Česká republika se totiž v poslední době stala jakousi laboratoří provádějící pokusy na lidech. Vláda České republiky se zdá být v pozici malého paličatého chlapce, který si surově hraje s mravenci na pískovišti a zkoumá, co ti mravenci všechno snesou. Občané však nejsou mravenci, na hasičích, sestřičkách, učitelích a učitelkách, sociálních pracovnicích, policistech a dalších profesích veřejné sféry nelze dělat pokusy, nelze hazardovat s jejich lojalitou, nelze počítat pouze s jejich srdíčkem a s jejich pochopením tam, kde tito lidé nasazují začasté zdraví a životy v zájmu nás všech. Rád bych, kolegyně a kolegové, aby pan předseda vlády v poslanecké sněmovně sdělil, jaké učinili na tripartitě kroky, a také, co nabídli sociálním partnerům v tripartitě k řešení takto vzniklé situace. Děkuji za pozornost. Děkuji, to byl pan poslanec Pavel Kováčik. Nyní je přihlášen pan místopředseda Lubomír Zaorálek s návrhem k pořadu schůze. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych také navrhl rozšíření pořadu schůze o nový bod, který bych chtěl zařadit pevně za dnes pevně zařazené body. A byla by to zpráva předsedy vlády z jednání Evropské rady. A dovolte mi, abych stručně zdůvodnil, proč jsem přesvědčen, že bychom o tomto bodu měli jednat. My máme poměrně kuse informace z médií. Vybavuji si v České televizi výrok ministra zahraničí Karla Schwarzenberga, že to je velká sranda. Údajně mu tuto informaci poskytl premiér z jednání nejvyšších představitelů států Evropské unie na Evropské radě. Nicméně já se domnívám, že kromě té velké srandy, čímž se pravděpodobně míní především ten spor, který proběhl na Evropské radě za zavřenými dveřmi mezi předsedou Evropské komise a francouzským prezidentem, tak kromě toho bohužel v jiných zahraničních médiích se dočteme, že to jednání rady bylo přelomové, především proto, že došlo k posílení role Evropské rady docela zásadnímu, protože předseda Evropské rady pan Rampey pod svá křídla si vzal vnější vztahy Evropské unie. Znamená to jednak, jak jsem řekl, posílení Evropské rady, ale samozřejmě také velké
zvýznamnění a zvýraznění role premiérů, kteří se těch evropských rad budou v budoucnosti účastnit. V té závěrečné deklaraci Evropské rady se uvádějí summity, které se budou konat, summit s Čínou, Indií, Ruskem a dalšími, s tím, že je známo, že Evropská unie je připravena se daleko důkladněji, nebo je odhodlána se daleko důkladněji připravit na jednání těch summitů, s tím, že každá země má stanovit své priority na jednáních, které budou probíhat ještě před těmi summity, a pak s připravenou pozicí se má ty summity stát daleko konkrétnějšími, než tomu bylo v minulosti. Je evidentní, že na premiéra bude klást ta budoucí Evropská rada velké nároky. A bude klást velké nároky také na koordinaci české zahraniční politiky. Přiznám se, že si dnes vůbec nedovedu představit, tady zaznělo třeba, že se dohodlo, že na summity věnované vnějším vztahům bude jezdit prezident. Myslím si, že to je otázka, jak to bude fungovat, pokud premiér, jeho tým bude připravovat pozici České republiky na summity, když potom na ten závěr pojede prezident. Nevím, jestli prezident bude předstupovat před výbory parlamentu, jakým způsobem se to bude koordinovat a jakým způsobem se bude informovat parlament o těchto pozicích. Domnívám se, že na to, abychom splnili ty úkoly, které se v té oblasti budování vnějších vztahů Evropské unie před námi rýsují, tak je třeba, aby existovala něco jako politika státu, oblasti zahraniční politiky a koncepce zahraniční politiky. Bez toho si nedovedu představit, že bychom dostali těm úkolům, které z té Evropské rady plynou. A přiznám se, že mě znepokojuje, když vidím, co se píše v zahraničním tisku, kde vám jenom zkusím kousek ocitovat. Čekali byste, když v České republice se zahraniční služba krátí o 10%, tak byste čekali, že česká vláda bude hledat nějaké zkušené státní úředníky, které by plnili seniorní funkce v zahraniční politice. A nicméně v České republice se vede spor o to, že by se státním tajemníkem pro evropské záležitosti stal dánský občan, jak se uvádí teda v European Voice, dánský občan, lobista automobilového průmyslu. Ten článek v European Voice je psán viditelně velice ironicky, s tím, že je pozoruhodné, že Česká republika nemá vyjasněné kompetence mezi základními představiteli státu vůči Evropské unii. Píše se tady, že schůzka mezi ministrem zahraničí Schwarzenbergem a Nečasem se odkládá a že jak ty kompetence skutečně vypadají, je tajemství. Jestli to tedy je takto dnes činěno předmětem veřejné debaty v Evropě, tak si myslím, tím spíš by mělo zajímat poslance České poslanecké sněmovny, jak vlastně bude Česká republika reprezentována, jak se vlastně budeme snažit stát se součástí celé její politiky v oblasti vnějších vztahů, o které jsem na začátku řekl, že má být výrazně posílena její role, že se má stát daleko přesnější, konkrétnější, s daleko větším tahem za výsledky. Snad nemusím říkat, že ty země, o které se bude jednat na těch summitech, ty takzvané emerging countries, jako jsou Čína, Indie a podobně, jsou dneska docela významnými partnery Evropy, právě z hlediska i hledání cesty z hospodářské krize, tak to vůbec nejsou nějaké marginální věci, ale jsou to vlastně docela podstatné otázky, které jsou zásadní i pro Českou republiku. To snad není třeba rozvádět. Já se domnívám, že je povinností sněmovny, aby se těmi úkoly, které z Evropské rady vyplývají, zabývaly. Já si dokonce myslím, že bychom měli chtít, aby vláda si v těch kompetencích udělala jasno a abychom se nestávali předmětem ironických poznámek evropského tisku. Děkuji panu místopředsedovi Zahorálkovi. Dalším přihlášenou k návrhu pořadu schůze je paní kolegyně Kristýna Kočí. Prosím tedy o slovo. Vážená paní předsedkyně, vážená vládo, kolegyně, kolegové,
dovoluji si vás požádat o zařazení bodu, nového bodu Žádost o zkrácení lhůty pro projednávání návrhu novely zákona o veřejných zakázkách, sněmovní tisk číslo 45, ve výboru. Tento tisk byl projednáván na schůzi Poslanecké sněmovny dne 7. září 2010 a sněmovna mu svým usnesením číslo 38 zkrátila lhůtu na projednávání ve výboru o 30 dní. Výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj projednal tento sněmovní tisk dnes na svém jednání a vydal usnesení doručené poslancům jako tisk 45/2. A proto se sněmovně nabízí možnost projednání sněmovního tisku již na této schůzi. Proto vás žádám o dodatečné zařazení bodu, ve kterém by sněmovna zkrátila lhůtu 30 dní na 13 dní, tedy o 18 dní. Zařazení bodu Žádost o zkrácení lhůty navrhuji zařadit dnes po pevně zařazených bodech. Děkuji. Děkuji vám, paní kolegyně. Prosím nyní o slovo pana poslance Michala Haška. Děkuji za slovo, vážená paní předsedkyně, vládo, kolegyně, kolegové. Rovněž já přicházím s návrhem na zařazení nového bodu do programu schůze Poslanecké sněmovny, a sice bodu s názvem Informace vlády České republiky o důvodech zrušení kofinancování regionálních operačních programů ze státního rozpočtu a o možných dopadech tohoto rozhodnutí na veřejný a soukromý sektor. Návrh na zařazení tohoto bodu, dámy a pánové, odůvodňuji následovně. Už druhý den potom, co Poslanecká sněmovna vyslovila této vládě důvěru, předložil ministr financí zásadní změnu ve financování rozvoje regionů a vláda přijala usnesení číslo 563 z 11. srpna 2010, kterým stanovuje spolufinancování státního rozpočtu České republiky na regionálních operačních programech ve výši 0% od roku 2011. Tato změna je velmi zásadní. Vláda nelogicky, bez jakéhokoliv avíza krajům, městům, obcím, neziskovým organizacím, ale také soukromým podnikatelům, navrhla zcela zásadní změnu pravidel pro zajištění spolufinancování prostředků Evropské unie, a jistě je pro všechny překvapením, že se týká všech krajů České republiky mimo hlavního města Prahy. Odůvodnění tohoto návrhu u vlády, která si dala do vínku rozpočtovou odpovědnost, je však, dámy a pánové, více než kocorkovské. Dovolím si citovat z příslušného vládního materiálu. Po 4 letech implementace operačních programů už mají regionální rady dostatečné zkušenosti s řízením programů a pominul důvod pro účast státního rozpočtu na jejich spolufinancování. Z tohoto důvodu a na základě usnesení vlády 563 již nebudou poskytovány prostředky státního rozpočtu. Slyšeli jste dobře, kolegyně a kolegové, důvod změny pravidel spolufinancování spočívá v tom, že ROPy mají dostatek zkušeností. Zjednodušeně řečeno, pokud by byly ROPy řízeny špatně, spolufinancování zůstane zachováno. Nebo, a to hůře, ten, kdo nečerpá, špatně řídí své operační programy a promarňuje jedinečnou příležitost využít vyjednaného finančního rámce pro toto období, bude odměněn tím, že spolufinancování ze státního rozpočtu bude zachováno. Domníváte se stejně jako já, že to nemá žádnou logiku? Skutečně nemá, pokud cílem nemá být škodit regionům za každou cenu. Já nevím, jak jinak si vysvětlit, že předkladatel vůbec, a to myslím zcela vážně, při návrhu zapomněl na jakoukoliv elementární analýzu tohoto problému a na elementární slušnost sdělit, že vláda chce takto zásadnímu kroku ve financování projektu z regionálních operačních programů přistoupit. V usnesení vlády, kde se standardně uvádějí také adresáti příslušného vládního usnesení, dámy a pánové, mezi nimi nebyly ani kraje, ani hejtmani, ani regionální rady, ani jejich předsedové, což považuji za lapsus vlády. Protože předkladatel návrhu nezvážil a nezohlednil všechny negativní dopady tohoto rozhodnutí, dovolím si vás ještě upozornit před rozhodnutím o zařazení bodu na základní aspekty tohoto návrhu a dopady, které z něj vyplývají.
V rámci regionálních operačních programů jsou s příjemci na realizaci příslušných projektů uzavírány smlouvy na základě obchodního zákoníku na rozdíl od přidělování dotací na základě rozhodnutí o poskytnutí dotace v tematických operačních programech. Z tohoto důvodu jsou podle mě nemyslitelné takto zásadní změny ve financování realizované v průběhu smluvního vztahu. Ano, dámy a pánové, po celé České republice jsou uzavřeny tisíce smluv s příjemci z regionálních operačních programů. A nejsou jimi pouze kraje, jak se možná domníval předkladatel na schůzi vlády. Jsou jimi z 1/3 města a obce České republiky a z 1/3 je jimi neziskový sektor a také soukromí podnikatelé. Vláda rozhodla fakticky retroaktivně, to znamená zasáhla do již uzavřených smluvních vztahů se závazkem financování ze státního rozpočtu. Já jsem přesvědčen, dámy a pánové, že toto rozhodnutí vlády přináší riziko. Riziko soudních sporů v první řadě s úřady regionálních rad, ale samozřejmě ve druhé řadě soudních sporů se státem, protože je jasné, že tady vznikne škoda, a z titulu odpovědnosti za škodu pak budou muset regionální rady, které byly zřízeny zákonem, jako veřejné právnické osoby, uplatňovat vzniklou škodu po České republice. Takových případů, opakuji, mohou být po České republice stovky, možná tisíce. Navrhované úpravy nedopadají pouze na řídící orgány regionálních operačních programů, ale zejména na jejich příjemce, kteří jsou dlouhodobě vázáni dalšími podmínkami. Mají například dlouhodobé úvěrové smlouvy na spolufinancování projektů, kde jsou jasná pravidla a podmínky jejich plnění. Programy je nezbytné řídit v prostředí jasných pravidel při zachování právní jistoty směrem k příjemcům příslušných podpor z regionálních operačních programů. Zásadní změny by měly být prováděny se zohledněním lhůt nutných pro jejich bezproblémovou implementaci a zejména s vyloučením možných retroaktivních dopadů. Vláda České republiky příslušným návrhem neguje závazek zakotvený v jednom z dokumentů zásadních pro řízení všech programů mezi lety 2007 až 2013. Byla vydána rámcová rozhodnutí o poskytnutí dotace ministrem pro místní rozvoj podle zákona 218 roku 2000 na spolufinancování regionálních operačních programů. Byla vydána pro každý regionální operační program zvlášť v roce 2007, a to na dobu 6 let, tedy do roku 2013. Změna už nastavené struktury kofinancování u projektů, které jsou součástí informačních monitorovacích systémů, bude časově a finančně velmi náročná. V souvislosti s úpravou struktury kofinancování na úrovni těchto monitorovacích systémů tak velmi pravděpodobně dojde k pozastavení proplácení finančních prostředků, přičemž dopředu nelze odhadnout délku tohoto přerušení, ale ve složitějších případech se může jednat i o měsíce. Implementace regionálních operačních programů bude ze strany kontrolních orgánů, zejména Evropské unie, vnímána jako netransparentní, pokud se uprostřed programového období změní takto zásadním způsobem struktura financování. Regionální operační programy, stejně jako tematické operační programy, navazují na národní strategický referenční rámec a jeho státem stanovené priority. Regiony mohly pouze modifikovat některá specifika v rámci státem stanovených priorit. Upozorňuji proto, že stát nese plnou odpovědnost za splnění národního strategického referenčního rámce jako celku, tedy i za splnění prioritní osy vyvážený rozvoj území. Výše uvedená fakta podtrhuje i fakt, že regionální rady vznikly zákonem, konkrétně zákonem 248 z roku 2000 sbírky, podobně jako třeba ministerstva, a za jejich závazky je odpovědný stát. Návrh vlády na to, aby bylo úplně zrušeno kofinancování regionálních operačních programů, je návrh, který bohužel ve svém celku, dámy a pánové, významně destabilizuje celý systém čerpání evropských prostředků prostřednictvím regionálních operačních programů, které byly doposud v rámci čerpání alokace Evropské unie v rámci České republiky nejúspěšnější. Jenom pro informaci pro ty z vás, kdo to nevíte, z více než 20 existujících operačních programů v České republice patřily ROPy do první pětky. Čili mezi 5 nejúspěšnějšími operačními programy byly 4 regionální operační programy. Bohužel pouze do tohoto rozhodnutí vlády.
Tvrdý dopad má samozřejmě takovéto rozhodnutí na projekty obcí a měst, a to v situaci, kdy se prokazatelně snižuje příjmová část rozpočtu obcí. V neposlední řadě tento škrt bude mít dopady na projekty v oblasti neziskové sféry a organizací, které nemají bezprostřední vztah k veřejným rozpočtům. Ty nemají šanci své projekty kofinancovat. Fakticky takové projekty vládní rozhodnutí zastavuje. Současně však rozhodnutí vlády vystavuje ROPy vysokému riziku soudních sporů, které tyto organizace nepochybně budou následně vést proti státu. Ono totiž nelze tento vámi provedený škrt nahradit ani možností financovat rozdíl 7,5% z úvěrových nebo jiných externích zdrojů, které by si chtěl třeba žadatel zajistit. Důvod je prostý. V rámci jednání s Evropskou komisí o národním kofinancování ve výši 15% totiž nebyla vyjednána možnost, aby se do těchto 15% počítali i soukromé zdroje. ROPy tedy postupně s ohledem na rizika soudních sporů a chaos ve financování, které usnesení vlády z 11. srpna vyvolalo, pozastavili vyhlašování nových výzev. Pozastavili vyhlašování již vyhlášených výzev a pozastavili také uzavírání smluv na nové projekty. Postupně jsou analyzována i další možná rizika, které toto rozhodnutí vlády může generovat. Takovéto kroky děláme s vědomím, že odpovědnost nese stát. Nechceme přes chybné rozhodnutí vlády generovat další a další problémy, které by musel ve finále převzít stát a musel sanovat po prohraných soudních sporech státní rozpočet. Naivní je představa těch, kteří si myslí, že povinnost dofinancování tohoto škrtu mají krajské rozpočty. Nicméně ta představa jistě není náhodná. Totiž asi ne náhodou z tohoto hloupého návrhu vypadl operační program hlavního města Prahy. Vážení pánové ministři, dovolím si vás opakovaně z tohoto názoru vyvést. Úřady regionálních rad byly založeny na základě právního předpisu a plnou odpovědnost za jejich hospodaření a případné závazky nenesou kraje, ale nese stát, tedy konkrétně ústřední státní správa. Nechci věřit, že by skutečným programovým cílem této vlády, ve které jsou účastní i starostové, zástupci komunální sféry, by bylo škodit krajům, obcím, neziskovým organizacím, ale naopak se podílet odpovědně a konstruktivně na rozvoji regionu. Musím se však ptát, proč je opakovaně zvýhodňováno hlavní město Praha, kdy spolufinancování příslušného operačního programu zůstává ze státního rozpočtu zachováno. Na rozdíl od ostatních regionálních operačních programů, které zahrnují zbytek území České republiky. Kde jsou zástupci nezávislých a starostů v této sněmovně, kteří v předvolebním boji slibovali, jak se změní nespravedlnosti vztahu státního rozpočtu k financování regionů, potažmo obcí? To jste, kolegové, z TOP 09 a zejména starostů necelé 3 měsíce od voleb už zapomněli na svoje kolegy v obcích? Nebo mnozí z vás už nejsou starostové? Důvod, proč vystupuji a navrhuji tuto informaci vlády, je jasný. Bojujeme proti uvažovanému hloupému škrtu, který ve svém nespochybnitelném důsledku znamená, že za každých ušetřených 7,5 milionů prostředků ze státního rozpočtu ohrozíme získání dalších 85 milionů korun z rozpočtu Evropské unie ve prospěch měst, obcí, neziskového sektoru i soukromých podnikatelů. Omlouvám se, že jsem byl ve zdůvodnění tohoto návrhu poněkud delší, ale mám za to, dámy a pánové, že rozhodování by mělo být činěno na základě komplexní informace. Tu jsem vám, aspoň doufám, prostřednictvím svého návrhu předložil. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Haškovi a nyní je přihlášen s návrhem k pořadu schůze pan kolega Vojtěch Filip. Prosím. Děkuji. Vážená paní předsedající, pane premiére, členové vlády, paní a pánové, dovolím si navrhnout poslanecké sněmovně rozšíření našeho programu schůze, a to o informaci ministra zdravotnictví o jednání ve věci hromadných výpovědí lékařů. Navrhuji tento bod zařadit jako první bod v bloku zpráv, a to z tohoto důvodu. Již po druhé jsme v České republice svědky výhrušky
zaměstnanců ve zdravotnictví a nyní zejména lékařů, že hromadně odejdou. Tentokrát je situace mnohem vážnější než v minulosti. Jednak byla zveřejněna zpráva o, řekl bych, v uvozovkách náborářích pro zdravotnická zařízení v sousední Spolkové republice Německo a jednak skutečně zde operují některé, řekl bych, personální agentury. Jde jistě o velmi výnosný obchod, vzhledem k tomu, že atestování, případně dvouatestovaní lékaři, jsou vítaným zvýšením kvalifikačního potenciálu jednotlivých nemocnic ve Spolkové republice Německo, a to nejen za hranicí České republiky, ale v celém území Evropské unie, zejména když nemuselo německé školství, případně zdravotnictví, vydat žádné prostředky za jejich univerzitní studia a zvýšení kvalifikace o něch dvou atestací, případně doškolování lékařů. Vzhledem k tomu, že mi znám rozpočet v této oblasti ve Spolkové republice Německo, mám zásadní otázku, kterou nemíním řešit v rámci interpelací, ale vzhledem k tomu, že jde o hromadné výpovědi a hromadné odchody a hromadné nábory. Rád bych, aby to bylo předmětem jednání poslanecké sněmovny, mohlo být k tomu vedena diskuze, proto to navrhuji jako bod a žádal bych pana ministra, aby se připravil na odpovědi buď ministra tedy zdravotnictví, toho zejména, případně ministra školství. Zda již jednali s příslušnými ministry vlády Spolkové republiky, pro které je tento obchod velmi výhodný. Navrhuji tedy toto jednání, znovu opakuji, jako první bod bloku zpráv. Děkuji. Děkuji vám a zatím posledním přihlášeným je pan kolega Petr Tluchoř. Prosím, pane poslanče, slovo je vaše nyní. Děkuji, vážená paní předsedkyně, vážený pane předsedo vlády, členové vlády, dámy a pánové, já nebudu zneužívat bod změny pořadu schůze k vystoupením dlouhým. Vidím, že se vracíme do té staré praxe, kdy sociální demokraté a komunisté hodinu navrhují změny programu schůze. Čtyři lidé hodinu zdržovali program této schůze. Já krátce navrhnu několik změn pořadu této schůze. Za prvé si dovolím vzhledem k dnešní účasti ministra zemědělství v Bruselu navrhnout pevné zařazení jeho bodů, které má uvádět, a jedná se o body číslo 9, 13 a 15 na zítřek jako první body odpoledního jednání. Dále si dovolím na dnešní odpoledne po pevně zařazených bodech zařadit body 18, nebo navrhnout zařadit body 18 a 8 a dále si dovolím navrhnout vyřazení bodu číslo 2, který vzhledem k probíhajícím volbám je v tuto chvíli irelevantní. Zároveň prosím kolegy ze sociální demokracie, aby nepokřikovali na mě a netykali mi. Děkuji pěkně. Děkuji panu poslanci Tluchořovi. Pan kolega Sobotka se ještě hlásí o slova. Děkuji, vážená paní předsedkyně, vážená vládo, kolegové, kolegyně, já se musím zastat pana předsedy Tluchoře. Skutečně bych rád požádal členy našeho poslaneckého klubu, kteří panu Tluchořovi netykají, aby mu netykali ani tady na plénu poslanecké sněmovny. Takže děkuji. Každopádně ale bych rád ujistil prostřednictvím paní předsedající pana předsedu Tluchoře, že my jako sociální demokraté tady klidně budeme mluvit hodinu, dvě, čtyři, pět, nebo i třeba celý den. Pokud to pomůže k tomu, abychom zabránili špatným návrhům zákonů, které tato vláda do poslanecké sněmovny bude předkládat. Prostě s tím, pane předsedo, prostřednictvím paní předsedkyně, se bude muset vládní koalice nějakým způsobem vyrovnat. Ještě stále zde máme parlamentní demokracii, ještě stále zde poslanci mají svá práva, mají právo i vystupovat na půdě poslanecké sněmovny a my jako sociální demokraté nebudeme dělat nic víc, než to, co nám umožňuje platná ústava České republiky. Děkuji. Děkuji vám. Jestli se nehlásí někdo další s pozměňujícími nebo doplňujícími návrhy k pořadu schůze, ptám se a nevidím, že by se někdo hlásil, tak přistoupíme k hlasování o jednotlivých návrzích a to v pořadí, tak jak bývá zvykem, v jakém byly tyto návrhy podány. Nejprve tedy budeme hlasovat o návrzích z grémia, přednesla jsem je, ale zopakuji. Nejprve tedy je návrh na zařazení sněmovních tisků. Pan kolega Sobotka, prosím. Děkuji, paní předsedkyně, já se omlouvám, já jsem se hlásil a běžel jsem
sem k tomuto místu. Já bych přece jenom ještě rád požádal o přestávku na jednání našeho poslaneckého klubu. Vzhledem k tomu, že byla přednesena celá řada návrhů na změnu programu, my bychom rádi o nich na našem klubu hovořili. Rád bych tedy požádal o přestávku na jednání klubu v rozsahu 45 minut a myslím si, že je to také vhodná příležitost i pro poslance vládní koalice, aby projednali všechny návrhy na změnu programu, včetně těch nově zařazovaných bodů. Děkuji. Ano, je tedy, vyhlašuji přestávku do 15 hodin 40 minut na jednání klubu poslaneckého klubu ČSSD. Vážené paní kolegyně, vážení kolegové, prosím vás, kteří mě teď posloucháte v kuloárech, abyste se dostavili do jednacího sálu, abychom mohli pokračovat. Je před námi schválení těch návrhů, které zazněly v rozpravě k návrhu pořadu 5. schůze sněmovny a jak jsem před přestávkou pro jednání klubu ČSSD oznámila, budeme hlasovat o těchto návrzích tradičně v tom pořadí, tak jak byly předneseny. Nejprve tedy budeme hlasovat o návrzích z grémia a poté o návrzích, které přednesly jednotliví kolegové v průběhu rozpravy. Já zatím oznámím, že náhradní kartu číslo 11 má pan poslanec Zdeněk Škromach, náhradní kartu číslo 14 pan kolega Váňa. To byly náhradní karty a nyní tedy budeme hlasovat o prvním z návrhů z grémia a ten návrh zní takto. Sněmovní tisky 84, 85, 17, 52 a 86. Což jsou body 10, 11, 12, 43 a 57 návrhu pořadu, zařadit na středu 22.9. jako první až pátý bod dopoledne, tedy zítra ve středu 22. ráno první až pátý bod. O tomto návrhu rozhodneme v hlasování pořadové číslo 2. Já zahajuji toto hlasování a táži se, kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 2, přítomno 178, pro 101, proti 10, tento návrh byl přijat. Dalším návrhem je zařazení sněmovní tisku 48 a 63, tedy body číslo 40 a 53 návrhu schůze na středu 22.9., tedy zítra, jako 6. a 7. bod dopoledne. Zahajuji hlasování pořadové číslo 3, táži se, kdo souhlasí s tímto návrhem. Kdo je proti? Hlasování s pořadovým číslem 3, přítomno 183, pro 123, proti 6, také tento návrh byl přijat.
Třetím návrhem je návrh na zařazení sněmovních tisků 65, 70 a 81, jsou to body 14, 21 a 22 návrhu pořadu, zařadit tyto body na úterý dnes 21. 9. jako první až třetí bod. Zahajuji hlasování pořadové číslo 4. Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti návrhu? Hlasování pořadové číslo 4, přítomno 185, pro 105, proti 20, také tento návrh byl schválen. Nyní je zde návrh na zařazení nového bodu do bloku voleb a je to návrh na změny ve složení orgánů Poslanecké sněmovny. Zahajuji hlasování pořadové číslo 5. Prosím, kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Hlasování s číslem 5, přítomno 185, pro 176, proti nikdo, tento návrh jsme schválili. Dále rozhodneme o návrhu na zařazení zákonů předkládaných Senátem a zastupitelství krajů na pátek 24. září jako první až osmý bod. Zahajuji hlasování pořadové číslo 6. Kdo je pro tento návrh? A kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 6, přítomno 185, pro 146, proti 3. Tento návrh jsme schválili. To byly návrhy z grémia, tak jak jsem je přednesla, ještě jeden návrh z grémia. Podrobíme hlasování a to je návrh na to, aby volební body byly zařazeny na středu, tak jak upřesnil tento návrh předseda volební komise, na středu 22. září na 12 hodin 45 minut. Týká se to bodů 61 až 64. Zahajuji hlasování pořadové číslo 7. Kdo souhlasí s tímto návrhem? Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 7, přítomno 185, pro 162, proti 4. Tento návrh jsme schválili a nyní jsou před námi návrhy, tak jak byly předkládány během rozpravy. Nejprve je zde návrh pana poslance Bohuslava Sobotky, který navrhuje zařadit nový bod a tento bod má název Informace předsedy vlády o situaci ve financování platů zaměstnanců ve veřejném sektoru. Pan kolega Sobotka navrhoval tento bod zařadit jako první bod dnes. Zařadili jsme dnes již 3 jiné body. Můžu dát vám návrh na modifikaci. Prosím, pane kolego. Děkuji, vážená paní předsedkyně, já se omlouvám, já bych přece jenom pro jistotu přečetl plný název tohoto bodu, tak jak jsem ho navrhoval, aby bylo zřejmé, o čem ano, v tuto chvíli bude Poslanecká sněmovna hlasovat. Název toho bodu zněl Informace předsedy vlády Petra Nečase o situaci ve financování platů zaměstnanců veřejného sektoru s ohledem na zajištění bezpečnosti občanů a dostupnosti zdravotní péče. To je tedy název tohoto bodu. Děkuji. Ano, o tomto a teď se musíme domluvit na to zařazení, pane kolego. Vy jste navrhovali jako první bod dnes, ty první tři body jsme již obsadili, souhlasíte tedy s tím, aby to byl čtvrtý bod dnes? Ano, já se domnívám, že lze zvolit i tuto variantu, tak aby tento bod byl zařazen jako čtvrtý bod, alespoň pan premiér si bude moci připravit informaci, kterou podá Poslanecké sněmovně. Děkuji. Ano, zahajuji hlasování pořadové číslo 8 o zařazení nového bodu do našeho pořadu schůze s názvem tak, jak jej předestřel pan kolega Sobotka. Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti?
Hlasování pořadové číslo 8, přítomno 185, pro 74, proti 102. Tento návrh přijat nebyl. Pan kolega Kováčik navrhuje zařazení, pardon, probíhá kontrola hlasování. Je nějaká námitka? Není. Takže pan kolega Pavel Kováčik navrhuje zařazení nového bodu. Prosím, aby též kontroloval, zda je přesný ten název, zpráva vlády o výsledcích jednání tripartity. Může to takhle znít. A přeje se zařadit tento bod jako první ve středu odpoledne, tedy zítra odpoledne. Zahajuji hlasování pořadové číslo 9, táži se, kdo souhlasí s tímto návrhem. Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 9, přítomno 184, pro 79, proti 96, návrh přijat nebyl. Pan kolega Lubomír Zaorálek požaduje zařazení nového bodu s názvem Zpráva předsedy vlády z jednání Evropské rady. Navrhuji, aby tento bod byl zařazen dnes za pevně zařazené body. Zahajuji hlasování pořadové číslo 10. Kdo souhlasí s tímto návrhem, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 10, přítomno 183, pro 73, proti 94, návrh přijat nebyl. Pátým návrhem je návrh paní poslankyně Kristiny Kočí, která chce zařadit nový bod. Tento bod se jmenuje zkrácení lhůty u zákona, zjednodušeně řečeno veřejné zakázky, a chce zařadit tento bod na úterý, tedy dnes 21.9. po pevně zařazených bodech. Zahajuji hlasování pořadové číslo 11, táže se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 11, přítomno 183, pro 115, proti 27. Tento návrh byl přijat. Dále je zde návrh pana poslance Michala Haška, který chce zařadit nový bod do pořadu schůze, a tento bod by měl nést název Informace vlády České republiky o důvodech zrušení kofinancování regionálních operačních programů ze státního rozpočtu. Je to takhle dobře, pane kolego, prosím? Bude dobré, když mi prosím vždycky ty vaše návrhy dáte písemně, abych je mohla přesně potom uvést, prosím. Děkuji, paní předsedkyně, za slovo. Dámy a pánové, přesný název toho bodu by byl Informace vlády o důvodech zrušení kofinancování regionálních operačních programů ze státního rozpočtu České republiky a o dopadech tohoto rozhodnutí na veřejný a soukromý sektor. Děkuji. Tak o návrhu tohoto bodu, ještě jsme si neřekli, kam chcete tento bod zařadit, pane kolego. Předpokládal jsem, vážená paní předsedkyně, že se zařazují obvykle informace do bloku zpráv, takže prosím do bloku zpráv. Bloku zpráv. Zahajuji hlasování pořadové číslo 12. Táže se, kdo souhlasí se zařazením tohoto nového bodu do pořadu schůze. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo
12, přítomno 183, pro 76, proti 75. Tento návrh přijat nebyl. Dále je zde návrh pana poslance Vojtěcha Filipa, který chce též zařadit nový bod, a to jako první bod v bloku zpráv, a tento bod má nést název Informace ministra zdravotnictví ve věci hromadných odchodů výpovědí lékařů. Zahajuji hlasování pořadové číslo 13. Táže se, kdo je pro zařazení tohoto nového bodu. Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 13. Přítomno 184, pro 79, proti 101. Návrh přijat nebyl. A posledním z návrhů jsou zde tři návrhy pana poslance Petra Tluchoře. Budeme hlasovat odděleně o každém z nich, domnívám se. První návrh zní pevné zařazení bodů číslo 9, 13 a 15 na středu 22.9. jako první body odpoledne, ale já si nejsem jistá, jestli už jsme na tu středu. Dopoledne. Takže pardon. Takže znělo to, že odpoledne. Tak, pevné zařazení bodu 9, 13, 15 na středu 22.9. odpoledne. Zahajuji hlasování pořadové číslo 14. Kdo souhlasí s tímto pevným zařazením? Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 14, přítomno 184, pro 143, proti 8. Návrh jsme schválili. Druhým návrhem pana poslance Tluchoře je dnes, úterý 21.9. po pevně zařazených bodech, zařadit body číslo 18 a 8. Je to tak, pane kolego, 18 a 8. Zahajuji hlasování pořadové číslo 15, takže se kdo souhlasí s tímto návrhem. Kdo je proti? Hlasování s číslem 15, přítomno 184, pro 111, proti 22. Návrh byl přijat. A poslední návrh pana kolegy Tluchoře zní vyřadit bod číslo 2 z našeho pořadu schůze. Zahajuje hlasování pořadové číslo 16. Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 16, přítomno 184, pro 108, proti 40, také tento návrh byl přijat. Dámy a pánové, tím jsme se, alespoň podle mých poznámek, vypořádali se všemi návrhy, které zazněly, a budeme hlasovat o celém návrhu pořadu 5. schůze Poslanecké sněmovny, tak jak byl písemně předložen a se schválenými pozměňovacími návrhy, ale ještě předtím se o slovo hlásí předseda poslaneckého klubu ČSSD Bohuslav Sobotka. Prosím. Děkuji, vážená paní předsedkyně, vážená vládo, kolegové, kolegyně. Chtěl bych vás informovat o tom, že za této situace poslanecký klub sociální demokracie nemůže hlasovat pro program schůze této poslanecké sněmovny. My jsme proto byli připraveni, nicméně navrhli jsme zařazení tří nových bodů, které pokládáme za velmi důležité, a velmi nás mrzí, že vládní většina svým hlasováním před malou chvíli znemožnila jakoukoliv debatu na toto téma v rámci řádných bodů, kde by mohli vystoupit všichni členové poslanecké sněmovny, nejenom lidé, kteří mají přednostní právo. My jsme navrhli, aby se tato sněmovna zabývala v tuto chvíli obrovským sociálním napětím, které existuje kolem návrhu vlády na 10% snížení tarifních platů ve veřejném sektoru. Navrhli jsme, abychom řešili nepřipravenou
zpackanou reformu tarifního systému, která je současně s tímto 10% poklesem navrhována. Chtěli jsme, aby se tato Poslanecká sněmovna zabývala situací, která vzniká, kritickou situací, která vzniká u všech subjektů, které počítali s poskytnutím finančních prostředků v rámci regionálních operačních programů, a nyní vláda krátí předem přislíbenou spoluúčast. A za třetí, požadovali jsme, aby na této Poslanecké sněmovně proběhla seriózní debata k tomu, jaké pozice, s jakým mandátem přichází vláda České republiky na jednání klíčových orgánů instituce, jejími jsme členy, tedy Evropské unie. Ani jeden z těchto bodů nezískal podporu vládní většiny. Já se obávám, že vláda pokračuje ve své praxi, kterou zahájila na jednání Poslanecké sněmovny, kde sněmovna vyjádřila důvěru této vládě Petra Nečase. Je to velmi zajímavá praxe, já bych ji rád popsal, aby bylo zřetelné, do jakého prostředí, do jaké politické kultury velmi rychle tato Poslanecká sněmovna míří. Když jsme tady projednávali otázku důvěry vládě, vystupovali poslanci opozice a kladli otázky členům vlády, panu premiérovi, jednotlivým ministrům. Neobdrželi jsme žádné odpovědi, jen krátké formální vystoupení premiéra na úvod a krátké formální vystoupení předsedy vlády v závěru. To se tady ještě nikdy nestalo, když se projednávalo programové prohlášení vlády. Teď máme další schůzi Poslanecké sněmovny, představitelé opozice tady jasně poukazují na vážné problémy, které vznikají při činnosti této vlády Petra Nečase, a opět odpovědí je mlčení. Mně připadá velmi zvláštní, že na této veřejné půdě vláda rezignuje na jakoukoliv obhajobu své politiky. Ale kdyby šlo jenom o obhajobu, ale vláda rezignuje na vysvětlování své politiky. Vždyť přece každé vystoupení člena vlády na půdě této Poslanecké sněmovny může přispět k tomu, aby vláda se snažila srozumitelně vysvětlit občanům skrze tuto Poslaneckou sněmovnu, koneckonců i skrze média, co vlastně zamýšlí, k čemu ty její reformy směřují. I na toto vláda rezignuje. Mně to připadá velmi zvláštní, když dnes demonstranti, kteří byli u ministerstva vnitra, chtěli hovořit s ministrem vnitra, ten nepřišel. Když dnes demonstranti u ministerstva školství chtěli hovořit s ministrem školství, nepřišel. Já si myslím, že vláda by neměla se chovat jako němá barikáda, která něco prosazuje, ale odmítá absolutně komunikovat, odmítá absolutně cokoliv lidem vysvětlovat. Já si myslím, že tenhle styl nepomáhá politické kultuře, může se do budoucna vymstit v situaci, kdy bude potřeba hledat schodu, širší schodu mezi vládou a opozicí. Já bych rád vyzval pana premiéra, aby nešel touto cestou, aby šel cestou veřejné obhajoby politiky této vlády. Pokud touto cestou veřejné obhajoby politiky vlády nepůjde, pak je zřejmé, že nemá dostatek argumentů, že není schopen ve skutečnosti obhájit nesmyslné návrhy ministra Drábka na reformu tarifního systému, že není schopen ve skutečnosti obhájit, co se stane s rozpočtem policie, jestliže dojde k takto dramatickým škrtům, že není schopen zdůvodnit, jak budou léčit naše nemocnice pacienty bez toho, aniž by tam byli kvalifikovaní lékaři a zdravotní sestry. Prostě nemá argumenty a proto mlčí. Tato Poslanecká sněmovna by měla být místem, kde se vede politická debata. Nemělo by to být místo, kde se vede politický monolog. Dříve nebo později, pane premiére, budete potřebovat dohodu s opozicí. Já myslím, že bude dobré s touto debatou začít dříve, nežli později. Děkuju. Nyní se ještě o slovo hlásil předseda poslaneckého klubu KSČM Pavel Kováčik. Prosím. Paní předsedající, vážená vládo, paní a pánové, Poslanecká sněmovna právě hlasí vládní většiny odmítla zabývat se problémy, které skutečně trápí občany České republiky, alespoň většinu občanů České republiky. Většinu, to znamená ti, kteří se živí prací jako zaměstnanci, ale odvozeně i rodiny s dětmi, odvozeně i seniori, odvozeně jde i o mladé lidi, kteří se připravují na budoucí zaměstnání. Jestliže dnes jsou to státní zaměstnanci,
zítra to může být kdokoliv jiný a pozítří už nebude nikoho, kdo by ten zbytek práv, které zde zůstaly, ještě obhajoval, nebo na koho by ta tvrdá ruka vládní většiny nedopadla. Přístup, který vládní většina zvolila, nelze nazvat jinak než arogance momentálně vedoucího mužstva. Tato neskutečná arogance a vysmívání se občanům je pro klub KSČM velmi dostatečným signálem, aby nepodpořil program, který jde mimo zájmy lidí této země, a my proto tedy budeme hlasovat proti schválení programu této schůze Poslanecké sněmovny. My chceme pracovat na věcech, které jsou pro lidi, nikoliv na věcech, které jsou proti lidem. Děkuji. Ano, to byl předseda poslaneckého klubu KSČM. Ještě se o slovo hlásil místopředseda sněmovny Lubomír Zaorálek, poté předseda poslaneckého klubu ODS Petr Tluchař. Vážené kolegyně a kolegové, já bych chtěl informovat především nové poslance vládní koalice, že v členských státech Evropské unie je zcela standardní, že premiér jak před jednáním Evropské rady, tak po ní informuje sněmovnu. To není žádný zběsilý nápad opozice, to je zcela běžná věc. A dokonce i v české poslanecké sněmovně v minulosti premiéři, a to nejrůznější, informace podávali před, a když to sněmovna žádala, tak po. A dokonce v tom byl určitý rytmus. Premiér Topolánek se tady zavázal, že bude podávat ty informace pravidelně. Teď se vytváří nový úzus. Zajímavé je, že v této chvíli ani nebyla reakce. Prostě jsem se ani nedověděl, proč se tím zasedáním Evropské rady zabývat nemůžeme. Protože ta praxe teď tady je, že opozice něco žádá a na to žádná odpověď ani žádná reakce nepřichází. Prostě to je život, to jako říkáte. Je to život, prostě o tom mluvit nebudeme. Budiš, já porozumím i tomu, že vaše koalice dnes je přesvědčena, že má na některé otázky zásadně jiný názor, prostě se s námi o tom nehodláte bavit, tak by vám chtěl připomenout, že ale i politici vládní koalice mluvili před volbami i po nich opakovaně o tom, že jsou věci, které by neměly být věcí pouze koaliční debaty. Například konsenzus zahraniční politiky, otázky bezpečnosti, že prostě jsou to otázky a poměrně snadno bych doložil, že to byli politici vašich stran, kteří řekli, že o těchto věcech by se v parlamentu mělo jednat bez ohledu na to, jestli jsou to lavice koalice nebo opozice. A opravdu, kde jinde, než zahraniční politice hledat dohodu o prioritách, protože zahraniční politika by se neměla dělat na 4 roky jako nějaká jednorázová koaliční záležitost, ale něco, co má dlouhodobou platnost, aby se prostě v Evropě vědělo, že toto jsou priority České republiky, které vlády drží bez ohledu na tom, jak dopadnou volby. Takže před volbami, připomínám, byla shoda, že na tom budeme mít všichni zájem. Dneska volby dopadly tak, jak dopadly, a vy říkáte, to je život. Ani o tomhle se s vámi bavit nepotřebujeme. Já jenom bych byl rád, kdybyste si vy všichni poslanci vládní koalice uvědomili, mnozí z vás jste říkali, že přicházíte s novým stylem, novou kulturou do sněmovny a že dokonce s vámi přijde určitá vstřícnost a dialog, který tady nebyl. Já vám říkám, že takové to arrogantní, tohle je život, tady možná v minulosti nezaznělo. Tak nyní prosím o slovo pana předsedu poslaneckého klubu ODS, pana kolegu Petra Tluchoře. Vážená paní předsedkyně, pane předsedo vlády, členové vlády, dámy a pánové, rozhodně nebudu zdržovat. Já chci říct, že návrh programu této schůze, o kterém teď budeme hlasovat, je téměř totožný s návrhem, který předložil organizační výbor, na kterém samozřejmě zástup sociální demokracie a komunistické strany tento návrh v této podobě podpořili. Já myslím, že opozici samozřejmě nikdo neupírá právo zde vystupovat, nikdo neupírá právo klást otázky členům vlády, o to jsou interpelace a další záležitosti. Nikdo jim neupírá. A
ani navrhovat různé nové body. Nicméně já si myslím, že hlavním posláním Poslanecké sněmovny je přijímat zákony. A já bych byl velmi rád, aby v tomto volebním období jsme se nedostali do podobného skluzu jako v tom uplynulém volebním období, a byl bych rád, abychom k tomuto přijímání zákonů konečně přistoupili. Děkuji. Děkuji vám, pane poslanče. Ještě jednou se hlásí o slovo předseda poslaneckého klubu KSČM Pavel Kováčik, poté předseda ČSSD Bohuslav Sobotka. Nejen přijímat zákony, pane kolego, prostřednictvím předsedající, je posláním Poslanecké sněmovny. Je to také debata, je to také diskuse, je to také politická debata o tom, co trápí lidi, tak jak o tom tady hovořili zástupci opozice, ať už sociálně demokratické nebo komunistické. Ale, a teď oslovím pana místopředsedu Zaorálka, pana kolegu Sobotku, jenom jestli prostřednictvím předsedající pánové nejsou naše řeči, naše snahy úplně zbytečné v okamžiku, kdy vládní většina se chová podle hesla jen ať si psi štěkají, karavana potáhne dál. Pan předseda klubu ČSSD Bohuslav Sobotka. Děkuji, vážená paní předsedkyně, kolegové, kolegyně, vážená vládo. Pan kolega Kováčik se zeptal, zdali to není zbytečné. Já si myslím, že nic není zbytečné. Ani ta dnešní demonstrace nebyla zbytečná. I když třeba vláda nebude schopná ustoupit a neustoupí, ani ta dnešní demonstrace nebyla zbytečná. Jestliže my tady požadujeme, aby se seriózně hovořilo o vážných problémech této země, já si myslím, že to také není zbytečné. Je to naše práce. Já odmítám za celý poslanecký klub sociální demokracie to, abychom redukovali poslaneckou sněmovnu na jakousi továrnu na zákony. Na jakýsi automat, do kterého hodíte zákon, on vám ho vyhodí, pokud možno stejný, pokud možno hodně rychle. To není celá naše role, to není celé naše poslání, to není smysl poslanecké sněmovny, tak jak je definován v Ústavě České republiky. Vláda je odpovědná Poslanecké sněmovně. Ne naopak. Vláda je odpovědná Poslanecké sněmovně, jestliže Poslanecká sněmovna je platformou pro řešení a diskutování vážných otázek, pak by se do této diskuze vláda také měla zapojit. Není možné, aby vláda takovýmto způsobem již na druhé schůzi zcela ignorovala jakékoliv otázky opozice, jakékoliv podněty opozice. Tohle si myslím, že poškozuje politickou kulturu v naší zemi a v budoucnu to k ničemu dobrému nepovede. Ale nic není zbytečné a ani ta dnešní demonstrace nebyla zbytečná. Tak děkuji, pane předsedo, a budeme nyní hlasovat o celém návrhu pořadu 5. schůze Poslanecké sněmovny, tak jak byl písemně předložen a upraven schválenými pozměňovacími návrhy. Zahajuji hlasování pořadové číslo 17, táži se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 17, přítomno 184, pro 107, proti 70, návrh byl přijat, pořad schůze jsme tedy schválili a můžeme se věnovat prvnímu schválenému bodu. Bodem číslo 1 je vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 240 z roku 2000 sbírky o krizovém řízení a o změně některých zákonů, krizový zákon ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 65, prvé čtení. Z pověření vlády prosím, aby tento návrh uvedl místopředseda vlády a ministr vnitra pan Radek John. Prosím, pane místopředsedo, ujměte se slova. Vážená paní předsedkyně, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, dovolte mi, abych na základě pověření vlády uvedl vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 240/2000 sbírky o krizovém řízení a o změně některých zákonů, krizový zákon, ve znění pozdějších předpisů. Hlavním důvodem pro zpracování návrhu zákona je nutnost zapracovat do právního řádu České republiky směrnici Rady Evropské unie číslo 2008/114 ES ze dne 8. prosince 2008
o určování a označování evropských kritických infrastruktur a posuzování potřeby zvýšit jejich ochranu. Lhůta pro transpozici směrnice uplyne dne 12. ledna roku 2011. Pro zapracování směrnice byla jako nejefektivnější řešení zvolena transpozice do krizového zákona. Důvodem pro toto rozhodnutí byl fakt, že kritická infrastruktura včetně její ochrany svou povahou jednoznačně patří do oblasti zachování základních funkcí státu a ochrany obyvatelstva a v případě narušení kritické infrastruktury je nezbytné zabezpečit její funkčnost pomocí přijetí krizových opatření. Navrhované řešení znamená optimální skloubení nástrojů daných krizovým zákonem s potřebami kritické infrastruktury. Veškeré povinnosti a kompetence tak budou uvedeny v jednom právním předpise, na rozdíl od vytvoření samostatného právního předpisu pro problematiku kritické infrastruktury. Pokud by například došlo k narušení kritické infrastruktury v oblasti energetiky z důvodu přerušení dodávky energetických surovin, pak přicházejí na řadu opatření podle energetického zákona. V případě, že by tato opatření nedostačovala a byla vyvolána krizová situace, pak mohou být přijata opatření podle krizového zákona, a to v souladu s vyhlášeným krizovým stavem. Obdobně by bylo postupováno i v ostatních odvětvích kritické infrastruktury. Dalším podstatným důvodem ke zpracování návrhu zákona je potřeba zvláštní právní úpravy, která by vytvořila podmínky pro řešení problematiky kritické infrastruktury na národní úrovni. Definování kritické infrastruktury na národní úrovni se totiž jeví jako nezbytný předpoklad pro vymezení evropské kritické infrastruktury, a tedy i pro splnění požadavků vyplývajících ze směrnice. Problematika kritické infrastruktury není v právním řádu České republiky v současné době žádným způsobem upravena. Cílem tohoto návrhu zákona je rovněž upravit nejasné vztahy a kompetence v oblasti krizového řízení na krajské a obecní úrovni. Návrh zákona jasně definuje odpovědnost za zpracování krizových plánů krajů a vymezuje dále zpracovatele krizového plánu obce s rozšířenou působností. Do návrhu zákona jsou také nově zapracována práva a povinnosti obcí s rozšířenou působností. Návrh zákona předpokládá vydání dvou prováděcích právních předpisů, a to nařízení vlády k provedení paragraf 4 odstavec 1 písmeno D návrhu zákona, kterým by měla být stanovena průřezová a odvětvová kritéria, a nařízení vlády, kterým se mění nařízení vlády číslo 462/2000 sbírky k provedení paragraf 27 odstavec 8 a paragraf 28 odstavec 4 krizového zákona. Oba návrhy prováděcích právních předpisů jsou součástí materiálu předloženého vládou Poslanecké sněmovně. Navrhuje se, aby zákon nabyl účinnosti dnem 1. ledna 2011, a to z důvodu nutnosti zajištění transpozice směrnice, kterou je potřeba provést nejpozději do 12. ledna roku 2011. Vzhledem ke zpoždění legislativního procesu v důsledku změny vlády a nutnosti implementovat evropské právo včas, si vás, vážené paní poslankyně a vážení páni poslanci, dovoluji požádat o propuštění tohoto návrhu zákona do dalšího čtení a současně žádám o zkrácení lhůty pro projednání návrhu ve výborech na 30 dnů. Děkuji vám za pozornost. Děkuji vám, pane místopředsedo. Prosím nyní, aby se slova ujal zpravodaj pro prvé čtení, pan poslanec Václav Klučka. Vážená paní předsedající, vážený zbytku vlády, kolegové a kolegyně, to není jednoduchá situace. Hasiči a policisté jsou na ulicích, demonstrují za své platy a my řešíme věc, která je nesmírně závažná.
řešíme věc krizového plánu a kritické infrastruktury. Já bych chtěl jenom říci, že pojem kritické infrastruktury se v této sněmovně, a vím o tom, snažilo hodně lidí dostat do své působnosti v zákonodárství, ale nikdy se to nepovedlo. Tady je zákon, který toto zavádí. Hlavním důvodem pro zpracování návrhu zákona je skutečně nutnost zapracovat do právního řádu České republiky požadavky směrnice Rady Evropské unie ze dne 8. prosince 2008 o určování a označování evropských kritických infrastruktur a posuzování potřeby zvýšit jejich ochranu. Transpoziční datum směrnice bylo stanoveno, jak už říkal pan ministr, na 12. ledna 2011. Je to tedy velmi krátká doba nejen pro parlament, ale i pro senát a pro prezidenta, jak se s tímto zákonem vypořádat. V této souvislosti se chci jenom odvolat na to, že jsem na minulém jednání poslanecké sněmovny říkal panu ministrovi, ať se nevěnuje veřejným zakázkám, že přijde věc krizového zákona, která bude v podstatě stejně důležitá na to, aby Evropská komise nedávala České republice sankce za neplnění ustanovení této směrnice. Z tohoto pohledu je potřeba zvláštní právní úpravy, která by vytvořila podmínky pro řešení problematiky kritické infrastruktury na národní úrovni, tedy jedná se o zakotvení kritické infrastruktury na evropské i národní úrovni. Dalším důvodem je upravit nejasné vztahy a kompetence v oblasti krizového řízení na krajské a obecní úrovni. Novela jasně definuje odpovědnost za zpracování krizových plánů krajů, ale dále taky definuje zpracovatele krizového plánu obce s rozšířenou působností. Dovolte mi krátké zamyšlení nad tímto problémem. V připomínkovém řízení mezirezortním přišlo na ministerstvo vnitra 581 zásadních připomínek, které se právě týkaly v mnohém těchto kompetencí. V současné době tím orgánem, tou organizací, která plní úkoly krizového plánu, je Hasičský záchranný sbor. Krajské úřady se snaží tuhletu kompetenci převést na sebe. Je na vás, vážení páni poslanci, jak tento rozpor, protože očekávám diskuzi k tomuto zákonu, jak tento rozpor nakonec ve svém hlasování ovlivníte. Zakotvení kritické infrastruktury je hlavní úpravou celého návrhu. Definování kritické infrastruktury na národní úrovni se totiž jeví jako nezbytný předpoklad pro vymezení evropské kritické infrastruktury, a tedy i pro splnění požadavků vyplývajících ze směrnice, která nám tento úkol dává. Problematika kritické infrastruktury není v právním řádu České republiky v současné době žádným způsobem, a to již opakuji po panu ministrovi, upravena. Kritická infrastruktura je návrhem zákona definována jako prvek kritické infrastruktury nebo systém vlastních prvků kritické infrastruktury. Prvkem kritické infrastruktury je pak zejména stavba, zařízení, prostředek nebo veřejná infrastruktura. Návrh zákona dále nově zakládá, a to považuji za nesmírně důležité, povinnost subjektům kritické infrastruktury, přičemž kritická infrastruktura je vlastně provozována prvkem kritické infrastruktury. Jde-li o provozovatele prvku evropské kritické infrastruktury, považuje se tento subjekt za subjekt kritické infrastruktury evropské. Cílem návrhu zákona je rovněž upravit nejasné vztahy
a kompetence v oblasti krizového řízení na krajské a obecní úrovni. Dámy a pánové, předložený návrh zákona je plně slučitelný s právem Evropské unie a obecními právními zásadami práva Evropské unie. Judikatura soudních orgánů Evropské unie se na danou oblast nevztahuje. Navrhovaná právní úprava je v souladu s ústavním pořádkem České republiky. Návrh zákona prošel klasickým legislativním procesem v rámci připomínkového řízení a opakuju, bylo uplatněno 581 zásadních připomínek. Tento návrh zákona tedy není návrhem této vlády. Tento návrh zákona se na ministerstvu vnitra rodil velmi dlouhou dobu na to, aby v dnešní podobě byl takto Poslanecké sněmovně předložen. Návrh zákona navrhuji osobně přikázat k dalšímu projednávání v druhém čtení legislativního procesu, a to výboru pro obranu a bezpečnost. Opakuji to v konkrétní podrobné rozpravě. Dále předpokládám, že dojde v této chvíli v podrobné rozpravě k návrhu zkrácení lhůty, že ze 60 dnů na 30 dnů. Pokud ho nikdo nepřednese, přednesu ho sám. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu zpravodaji. Otvírám obecnou rozpravu pro pana zpravodaje. Pouze upozornění, že není podrobná rozprava, jsme v prvém čtení. Pane kolego, pan zpravodaj, prosím, aby mě chvilinku poslouchal. Jsme v prvém čtení. Nekoná se podrobná rozprava, pouze obecná. Tu jsem právě zahájila. Váš návrh na zkrácení lhůty je třeba přednést v obecné rozpravě. Návrh na projednání ve výboru tady je už z organizačního výboru dán pro výboru pro obranu a bezpečnost. Takže vás pouze na toto upozorňuji. Otvírám tedy obecnou rozpravu. První přihlášku do ní mám od paní kolegyně Zuzky Beparové-Rujbrové. Přeji dobrý den. Kolegyně a kolegové, dovolte několik poznámek k projednávanému tisku 65, vládnímu návrhu zákona o krizovém řízení. Je odůvodňován snahou zapracovat do právního řádu České republiky požadavky směrnice Rady Evropské unie. Je skutečností, že lhůta proto uplyne v lednu příštího roku a že se týká ochrany kritické infrastruktury formou možných krizových opatření. To je zajisté žádoucí, stejně jako precizace pojmů a přesnější rozdělení kompetencí v řešení krizových situací. Návrh je napsán natolik dobře, že mi dalo chvíli přemýšlení, kde je vlastně zakopaný pes. Našla jsem ho až v obecných ustanoveních. Návrh totiž počítá s tím, že nadále by nejenom ministerstvo vnitra a správní úřady, ale i kraje a obce měly být povinny ve svých rozpočtech vyčleňovat objem finančních prostředků k zajištění přípravy na krizové situace a vytvářet účelovou rezervu pro jejich řešení, včetně odstraňování následků. To je při současném finančním zatížení obcí poněkud problematické a bráno například z pohledu letošních povodní by některé obce mohly rovnou celý rozpočet dát na tento účel. Kromě zmíněnému problému, který je k diskuzi a lze řešit pozměňovacím návrhem, není ovšem důvod návrh do dalšího čtení nepustit, ale doporučovala bych, aby byl k projednání přikázán i výboru pro veřejnou správu. Děkuji. Děkuji paní poslankyni Beparové-Rujbrové. Hlásí se prosím někdo dále do rozpravy? Zaznamenala jsem pana zpravodaje. Pan zpravodaj, prosím, má slovo nyní. Dámy a pánové, jenom zopakuju ten návrh na zkrácení lhůty ze 60 dnů na 30 dnů. Zkrácení lhůty ve výborech na 30 dnů. Pan kolega Rád se hlásí o slovo, prosím. Děkuji, dámy a pánové. Tento návrh zákona přináší
jednu poměrně zásadní věc na rozhodnutí, a to jest dělbu kompetencí mezi kraje a určité další orgány integrovaného záchranného systému. Po mém soudu není možné ponechat stav, kdy kraje nesou plnou zodpovědnost za fungování IZS v době krize a přitom vedle té odpovědnosti, a ta odpovědnost není provázena příslušnými kompetencemi. To je asi největší chyba tohoto návrhu. Současně tento návrh samozřejmě počítá s tím, že nám bude integrovaný záchranný systém dobře fungovat. Ten systém nemůže fungovat bez lidí. Ten systém je plně závislý na akceschopnosti a počtu hasičů, na jejich profesionalitě, je plně závislý na profesionalitě a stavech policistů, je plně závislý na záchranářích, zdravotnících. V určitých situacích je také závislý na pomoci armády České republiky. Jsme v době, kdy vláda přichází ale s přímým útokem na činnost těchto složek. Jak prosím chcete zajistit akceschopnost integrovaného záchranného systému, tedy akceschopnost zdravotníků, policistů, hasičů, případně vybraných složek armády České republiky v situaci, kdy jednak tato vláda chce snižovat stavy těchto složek a jednak snižovat platy příslušníků těchto složek, které logicky sebou přinesou odchody těch nejzkušenějších a přinesou menší profesionalitu těchto složek. To je prostě evidentní. Čili dámy a pánové, součástí diskuze o tomto zákonu a jeho dopadech musí být diskuse o postavení jednotlivých složek integrovaného záchranného systému. Je hezké v situaci, kdy přijdou povodně nebo nějaká živelná katastrofa, kdy budeme potřebovat samozřejmě zásahy hasičů, když vláda mezi tím zdecimuje hasičský záchranný sbor. Já nevím, zda si uvědomujete, že příští rok poprvé je počítáno s tím, že nebude investováno do obnovy hasičské techniky. Někdo se tomu možná směje a přijde mu to jako velká legrace. To není prosím velká legrace. Protože hasiči bez příslušné techniky těžko asi mohou zasahovat, anebo těžko mohou zasahovat tak efektivně, jak prostě očekáváme. Jak chcete zajistit bezpečnost v rámci integrovaného záchranného systému, když pan ministr vnitra řekne, že bude rád, když odejdou policisté a že bude výborné, když tam zůstanou jenom ti srdcaři. Tak začneme asi tady před sněmovnou počítat, kolik těch srdcařů nám v té policii zbyde. Pokud já vím, a na mě se obrací samozřejmě policisté třeba z našeho kraje a avizují odchody. Samozřejmě neodejdou ke konci roku ti, co tam přišli před půl rokem, nebo ti neskušení. Ale s těmi odchody přicházejí lidé, kteří jsou velmi kvalifikovaní, velmi zkušení. Zkušení kriminalisté, zkušení lidé právě potřební, nezbytně životně potřební pro chod toho integrovaného záchranného systému. Tito lidé si dobře spočítali, že pokud odejdou ke konci roku, tak dostanou zajímavé odstupné, respektive výsluhy, a že tyto peníze jsou pro ně zajímavější než příjem, který jim pan ministr připravuje na příští rok. Takže musíme počítat s masivními odchody, doslova s exodem zkušených a kvalifikovaných policistů z Policie České republiky. Jak prosím vláda pak chce zachovat a udržet akceschopnost integrovaného záchranného systému? Na tuto otázku bych tady rád slyšel odpověď od pana ministra Jona, případně od pana premiéra. Když nechtěli zařadit tento bod jako samostatný bod, tak by měli umět argumentovat v tomto bodu. Jak prostě je možné, že destruují tyto složky. Já jsem svého času tady říkal, bylo to v situaci, kdy ministr Langer přišel s reformou policie, která byla provázena masivním exodem policistů. Dostali jsme se do velkých potíží. Já jsem s jistou nadsázkou říkal, že pan ministr Langer hubí policisty jako obtížný hmyz. Zdá se, že se to panu ministrovi Jonovi zalíbilo
A v tomto hubení chce pokračovat. Prostě proč by policisté neměli odejít, když jich máme dost? Každý kvalifikovaný, zkušený kriminalista, přece pan ministr Jon, za něj zaskočí, když bude potřeba, on všemu rozumí. Je něco jako Brouk Pytlík, který dokáže tu zaskočit za vypadlou složku integrovaného záchranného systému v době povodní, veme rýč a začne zachraňovat a odhazovat bahno, jak jsme to viděli v přímém přenosu v televizi při povodních. Tu, když bude nějaká vražda, bude scházet kriminalista, protože odešel, zaskočí pan ministr Jon, vytáhne lupu a jako Sherlock Holmes vyřeší ten případ jistě daleko rychleji než nějaký zkušený kriminalista, který by to řešil některak dlouho nebo velmi dlouho. To už jsme si zvykli. Pan ministr Jon má svým způsobem štěstí, že dneska ti policisté, kteří přišli říct, že už jim dochází trpělivost a že s tím nesouhlasí a že mnoho z nich odejde z policie, tím bude velmi narušena akceschopnost této zásadní složky integrovaného záchranného systému, tak měl velké štěstí, že vlastně, a jak říkal dneska pan prezident Klaus, žijeme v Čechách a jsme takový mírní. Oni mu vnikli jenom do vrátnice. Já jsem čekal, že možná vniknou do jeho pracovny a bude třetí pražská defenestrace. Tentokrát k tomu nedošlo. Pan prezident Klaus to kritizoval, protože říkal, že i ta demonstrace dnešní je taková polovičatá, to znamená, že někteří si dokonce na ní berou dovolenou nebo náhradní volno. A já jsem pochopil, že vyzývá ty demonstranty, aby příště trošku přitvrdili. Takže já doufám, že pokud toto s panem ministrem Jonem trochu nezatřáslo, že možná si uvědomí tu zodpovědnost, kterou má, a přestane přicházet s takovýmito návrhy. Tedy s návrhy, které skutečně mohou způsobit totální paralýzu jak hasičského záchranného sboru, tak policejního sboru. Obdobnou otázku mám na ministra zdravotnictví. Součástí integrovaného záchranného systému je samozřejmě záchranná služba. Bez záchranné služby tento systém prostě nefunkční. Víme, jaké jsou velké problémy při získávání kvalitních a kvalifikovaných lékařů právě třeba pro potřeby záchranné služby. Záchranná služba přitom jako příspěvková organizace krajů je přímo závislá na rozpočtu krajů, tedy státním rozpočtu, kolik státní rozpočet pošle peněz, a samozřejmě přímo závislá na tarifních tabulkách. A to jak v oblasti záchranářů, zdravotních sester, tak lékařů. V situaci, kdy tato vláda přichází s návrhem snížit platy záchranářům, tedy lékařům, záchranářům a zdravotním sestrám, opět výrazně zhoršuje schopnost záchranné služby působit jako plnohodnotná složka integrovaného záchranného systému. Moje otázka na pana ministra zdravotnictví je, jak chce zajistit funkčnost tohoto systému v situaci, kdy máme čím dál tím míň zaměstnanců ochotných pracovat v těchto složkách, čím dál tím víc jich upozorňuje na to, že nejsou spokojeni se svými stávajícími platy, a my to řešíme tím, že jim platy ještě snížíme. To skutečně chcete čekat na to, až tam nebude skoro nikdo? Až prostě sice budeme mít ty sanitky, ta auta, protože ty nám ještě nějakou dobu vydrží, než se úplně rozpadnou, ale mezi tím nám odejdou ti kvalifikovaní lékaři, kvalifikovaní záchranáři, po kterých rádi sáhnou v Německu, v Rakousku, v Anglii. Myslím si, pane ministře, že vám asi neuniklo, že tady už německé zdravotnictví, německé nemocnice chystají masivní náborovou akci. Jistě můžeme krčit nad tím rameny a říkat, třeba nikdo neodejde. Můžeme si to říkat, jak to tady říkal svého času pan Kalousek, který říkal, žádnou krizi nevidím. Krize sice zuří všude v zahraničí, ale naše Česká republika je vůči hospodářské krizi imunní. Ano, to jsme tady slyšeli a nejednou. My jako opozice, kteří jsme upozorňovali na to, že se krize sem dostává a že je potřeba, aby s tím vláda něco dělala, tak vláda bohorovně ústy premiéra Topolánka a ministra financí Kalouska nás tady zesměšňovala, že přece proč obtěžujeme s nějakou krizí. Co pak tady někdo nějakou krizi viděl? Samozřejmě
realita oba pány usvědčila ze lži. Já se obávám, protože to možná bude ještě nebezpečnější než nějaká debata o krizi, jestli sem jde nebo nejde, to je možná trošku úsměvné, že asi stejně česká vláda 100% krizi nezabrání, byť neudělá nic, ale samozřejmě můžeme zabránit odchodu kvalifikovaných pracovníků ze složek integrovaného záchranného systému. Můžeme zabránit nebo minimálně zpomalit ten chystaný nebo hrozící exodus lékařů a zdravotníků ze záchranných složek. Já proto bych žádal pana ministra zdravotnictví, stejně tak jako pana ministra vnitra, aby odpověděli na otázku, jak chtějí stabilizovat kvalifikované a zkušené pracovníky těchto složek, jak chtějí zajistit funkčnost těchto složek. Ono představa, že tady přijmeme zákon a tím je to vyřešeno, který popisuje, co která složka má dělat a jaké jsou tam kompetence, tak to je jistě důležité, jistě potřebné, nicméně takový zákon máme, je vyzkoušen mnoha povodněmi a víme, že funguje docela dobře. Takže co si budeme povídat, když tuto novelu nepřijmeme, svět se nezboří, protože nikde se neukázalo v praxi, že by ten stávající zákon špatně fungoval. Naopak, praxe ukázala, mnohaletá praxe těch povodní ukázala, že ten zákon více méně funguje dobře. Takže my ho můžeme buď trošku vylepšit, nebo trošku pokazit, ale zásadní věc s tím asi nezměníme. Ale skutečně, co je klíčové a zásadní, jak pánové ministři, jak tato vláda chce zajistit, že vůbec nám v těchto složkách zbydou kvalifikovaní a zkušení lidé. Sami, pánové, to neoběháte. Byť pan ministr Jón je něco jako Superman a všechno zvládne, tak asi celou republiku těžko zvládne. A pochybuji, že pan ministr zdravotnictví, který myslím, že je daleko soudnější než pan ministr Jón, ví, že sám svými silami ten integrovaný záchranný systém v oblasti záchranné služby prostě nezvládne, i kdyby sloužil 24 hodin denně. Takže, dámy a pánové, já skutečně důrazně žádám tuto vládu, aby jasně odpověděla na otázku, jak chce zabránit rozkladu těchto složek. Tak nyní se zeptám, kdo se dále hlásí do rozpravy. Určitě prosím, pan kolega má slovo nyní. Prosím. Vážení kolegové, vážený pane ministře, pane doktore, záchranář Chlad by se jenom krátce vyjádřil k tomu. Já si myslím, že pan zpravodaj řekl jasně, a velice dobře, že ten zákon se připravuje hodně dlouho a že to není věcí současné vlády. Já si myslím, že ten zákon je potřeba a je v návaznosti na Evropskou unii a myslím si, že jsme měli mluvit o novele o krizovém řízení, o zákonu o krizovém řízení. Myslím si, že to, co tady bylo předneseno, je opravdu trošku mimo a ztratili jsme trošku času. Děkuji. Tak to byl pan poslanec Rudolf Chlad. Zeptám se, kdo další se hlásí do rozpravy. K tomuto bude faktická poznámka, pan poslanec David Rath. Bohužel se ukazuje, že vy jste nepochopili, co je to nejdůležitější. Není nejdůležitější to, co je napsáno v novele zákona. Jak jsem říkal, ten zákon je možné novelizovat, nemusí se novelizovat. Ale co je nejdůležitější? Udržet ty kvalifikované a schopné lidi v těchto složkách. K čemu vám je sebelepší zákon, když vám ti lidi tam prostě nebudou a odejdou? Prostě když je tato vláda vyhání z těchto profesí a vyhání do zahraničí. My jsme v situaci, kdy Česká republika nejprve z našich daní investuje do vzdělání těchto lidí a to vzdělání trvá velmi dlouho. Já nevím, jestli si to uvědomujete. Vzdělání lékaře trvá 6 let fakulta a dalších minimálně 5-6 let postgraduálního vzdělávání. Kvalifikovaný záchranář roste taky velmi dlouho. Kvalifikovaný kriminalista, aby byl fakt dobrý, tak není dřív dobrý než po nějakých 6-10 letech. To jsou špičkoví odborníci, po kterých sáhne klidně soukromý sektor a zaplatí je daleko líp, po kterých sáhnou všude v zahraničí. A co vy děláte? Vám je to jedno. Vám je to úplně fuk. Zeptám se, zda se ještě někdo další hlásí. Pan ministr zdravotnictví, prosím.
Vážená paní předsedkyně, děkuji vám za slovo. Já se cítím povinen reagovat na slova pana poslance Ratha, který tu pronesl velké obavy na adresu zdravotnického systému a zdravotnických záchranářů. Já bych chtěl jenom připomenout, přestože ta věc se toho projednávaného bodu týká opravdu jenom okrajově a naráží samozřejmě na velké demonstrace a protesty, které trvají delší dobu a dnešního dne vrcholí. Já se cítím kompetentní reagovat na zdravotníky, na zdravotní personál a jejich vztah k tabulkovým platům, protože tabulkové platy jsou to, čím jsou zdravotníci placeni jenom částečně a velká část těch zdravotníků má platy nadtarifní. Jestliže dnešní organizace, které působí ve zdravotnictví, jsou schopné platit nadtarifní platy, bude tato jejich schopnost zachována v případě, že budou hospodařit dobře, a v případě, že nedojde k dramatické krizi ve zdravotním pojištění. Tu krizi očekáváme, ví se všeobecně, že bude asi 10 miliard mínus ve zdravotnickém rozpočtu v objemu zhruba 200 miliard. A tato krize je to, co může ovlivnit platy zdravotníků a vůbec pracovníků v celém zdravotnickém systému. Nikoliv tarifní tabulky. Já myslím, že tohle je potřeba říci a vzhledem k tomu, že záchranné služby, které jsou pod kraji a jsou jimi organizovány, platí krajské úřady, je věcí krajů, jak budou své zdravotníky platit i nadále a jak budou alokovat své rozpočty, které ty aktuální škrty ovlivní jenom z malé části. Děkuji vám. Děkuji vám, pane ministře. O slovo se hlásí pan poslanec David Rath. Tamhle, dámy a pánové, zprava se ozýval mužný smích. Já jsem se tam podíval, jestli tam náhodou nezavítal některý z ministrů, ale ne, je to některý z poslanců. Dámy a pánové, myslím si, že s panem ministrem zdravotnictví jsme dostatečně dlouho ve zdravotnictví, aby jsme věděli, jak to tam chodí. Ví to pan ministr stejně jako já. Pan ministr stejně jako já ví, že v zařízeních, kde nejsou tarifní platy, neplatí tam tarifní tabulka, jsou platy sester zhruba o 3 000 v průměru nižší, u lékařů velmi podobně, asi o 2 000 až 4 000 v průměru nižší, v zařízeních, kde ta tarifní tabulka dlouhodobě platí. To je realita. Pan ministr je docent medicíny a stejně jako já je tedy vychován v určitém vědeckém přístupu. A stejně jako já ví, že jedna věc je, v co věříme, v co bychom chtěli věřit, jak bychom to chtěli vysvětlit, a druhá věc je, jaká je skutečná a ověřitelná realita. To, co jsem říkal, je statistická realita. Čili vědou ověřená realita. My můžeme tady tisíckrát říkat, že vlastně, když zrušíme ty tarifní platy, že se nic neděje, že přece neklesnou. Tak já se vás ptám, pane ministře, jak vysvětlíte fakt, že dvě stejná zařízení, placená ze stejného zdravotního pojištění, placená stejným způsobem ze zdravotního pojištění, tak v jednom sestry mají a lékaři podstatně méně než v druhém a jediný rozdíl mezi nimi je, že jeden má tarifní tabulku a druhý nemá tarifní tabulku. Prostě to je realita. Proto žádné vysvětlení prostě nemáte. Podle vaší logiky. Tím vysvětlením je skutečně existence té tarifní tabulky a existence toho, že každý rok vláda tuto tarifní tabulku valorizovala, respektive vlády sociální demokracie. V okamžiku, jak přišly pravicové vlády, tak tato tarifní tabulka nebyla valorizována nikdy. A opět máme zde zajímavý důkaz. Ten soukromý sektor, který je bez těch tabulek,
ten státní sektor s těmi tabulkami nedohnal. Pane kolego, promiňte, projednáváme vládní návrh zákona o krizovém řízení, já vás volám k odpovědnosti, abyste mluvil k věci. Dobře, jestli myslíte, paní předsedkyně. Tak tleskáte jen tomu, že souhlasíte s tím, že otázka toho, zda v integrovaném záchranném systému budou či nebudou kvalifikovaní pracovníci, nesouvisí se zákonem o integrovaném záchranném systému. Zajímavá logika. Takže další věc. K záchranné službě, pane ministře. Záchranná služba je skutečně hrazena z 50% z veřejného zdravotního pojištění. Vy chystáte snížení úhrad ze zdravotního pojištění. To je jeden bod. Z druhých 50% je hrazena z rozpočtu krajů. Vláda, tato vláda chystá samozřejmě snížení příjmů krajů. Čili obě příjmové složky záchranné služby jsou přímo atakovány vládními opatřeními, to znamená, dostanou méně. V okamžiku, kdy jim ještě zrušíte tu tabulku nebo ji snížíte, logicky jednoznačně tam poklesnou platy. Takže není pravda, co jste říkal, že existence či neexistence tarifní tabulky nemá vliv na platy v příslušné organizaci. Ptám se, jestli někdo další se hlásí do obecné rozpravy. Pokud tomu tak není, tak můžeme obecnou rozpravu ukončit. Zeptám se, jestli nějaké závěrečné slovo by přednesl zpravodaj nebo navrhovatel, ale není tomu tak. V tom případě se budeme zabývat návrhem na přikázání výborům k projednání. Nebylo nic jiného navrženo. Takže tady je pouze organizační výbor, který navrhl přikázat projednání výboru pro obranu a bezpečnost. Ano. Ptám se, jestli je nějaký jiný návrh. Je teda paní kolegyně Bebarová-Rujbrová navrhla pro veřejnou správu. Takže přistoupíme k hlasování. Nejdřív tedy, kdo souhlasí, zahajuji hlasování, kdo souhlasí, aby ten předložený návrh byl přikázán k projednání výboru pro obranu a bezpečnost, tak stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování má pořadové číslo 18, přihlášeno 181. Pro hlasovalo 137, proti žádný, takže to bylo přijato. Teď je tu druhý návrh paní poslankyně Bebarové-Rujbrové, aby to bylo přikázáno také výboru pro veřejnou správu. Zahajuji hlasování, kdo je pro tento návrh. Přikázání, stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 19, přihlášeno 180, prohlasovalo 60, proti 63, takže to bylo zamítnuto. A pak tady tedy byl návrh zkrácení lhůt pro jednání ve výborech na 30 dnů. Ano, říkám to. Je to tak? Ano, takže tento zkrácení, zahajuji hlasování, kdo je pro tedy zkrácení lhůt pro jednání na 30 dnů, stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování má pořadové číslo 20, přihlášeno 180, prohlasovalo 117, proti 6. Takže konstatuji, že tedy návrh byl přikázán k projednání tak, jak jsme to odhlasovali. A můžeme ukončit projednávání tohoto bodu. Hlásí se pan poslanec, vidím.
Děkuji pěkně, vážený pane předsedající, paní a pánové, protože Poslanecká sněmovna zařadila do pořadu své schůze bod Změny v orgánech Poslanecké sněmovny, vyhlašuji lhůtu pro podávání návrhů na změny v orgánech Poslanecké sněmovny do dnešního dne do 19:30. Stejně tak prodlužuji lhůtu pro podávání návrhů na předsedy stálých delegací taktéž do dnešního dne do 19:30. Ano. Já ještě sdělím, se omlouvám, než budeme projednávat ten bod, že jsem zjistil, že ve sjetině hlasování jsem měl hlasování ano při hlasování o návrhu programu schůze, nicméně jsem hlasoval ne, takže to pouze sděluji do stenozáznamu, samozřejmě hlasování už nezpochybňuji. A nyní prosím... 30 dnů. Vzhledem k tomu, že výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj tento návrh projednal již dnes na svém dnešním projednávání a vydal usnesení doručené poslancům jako tisk 45/2, sněmovna může projednat zmíněný tisk již na této schůzi. Navrhuji proto usnesení, Poslanecká sněmovna zkracuje lhůtu pro projednání návrhu novely zákona o veřejných zakázkách, sněmovní tisk 45, na 12 dní. Děkuji. Tak, to byl návrh. Teď otevírám nebo zahajuji všeobecnou rozpravu k tomuto návrhu, takže se ptám, kdo se hlásí do této rozpravy. Ano, vidím tady, pan poslanec Klučka se hlásí do rozpravy. Prosím. Dámy a pánové, já nebudu dlouhý, nebojte, ani jsem neoslovil pana předsedajícího, takže tímto dodatečně činím. Prošlo hlasování na zkrácení lhuty na 30 dnů. Do 30 dnů bylo dáno veto dvou poslaneckých klubů. Víte, v čem je problém? To je docela vážná věc, ten zákon o veřejných zakázkách. A mě jenom mrzí, ale skutečně mrzí, a není v tom nic politického, že takovýto návrh podává pouze jedna koaliční strana, nenajdu tam podpisy druhé, třetí koaliční strany, aby byla jednota v pochopení důležitosti tohoto zákona. Nechtějte v tomto případě po opozici, abychom hlasovali pro. Děkuju. Pan poslanec Opálka se hlásí o slovo. Děkuji, pane předsedající, dámy a pánové, vážená vládo. Já bych vyzval předsedajícího, ať se poradí s legislativou, protože nevím, jestli je toto hlasovatelný návrh. Tady už jednou na tento zákon bylo veto uplatněno a vlastně se jakoby to veto překládá znovu novým návrhem. Nejsem si zcela jistý, jestli je to možné. Děkuji. Ano, já jsem to už konzultoval, takže to si myslím, že mám za sebou. Takže obecnou rozpravu, ta stále probíhá obecná rozprava, ptám se, kdo ještě chce vystoupit s nějakým návrhem. Pokud... To je vlastně pravda, první, kdo vystoupil, tak já požádám pana poslance Klučku, protože vystoupil jako první, takže by vlastně to bylo docela vhodné, kdyby zaujal místo zpravodaje vedle navrhovatele. A protože se nikdo nehlásí do obecné rozpravy, tak obecnou rozpravu ukončím. Mám tady ovšem v prezidiálce také rozpravu podrobnou. Zřejmě teda v ní mohou zaznít ještě nějaké jiné návrhy, takže přistoupíme k rozpravě podrobné. Ptám se, kdo se hlásí do podrobné rozpravy k tomuto návrhu na zkrácení lhůty. Prosím. Pan poslanec Polčák. Vážený pane předsedající, vážení členové vlády, vážené paní a pánové,
Vzhledem k tomu, že pan kolega poslanec Klučka navrhl, aby opozice hlasovala proti, tak já bych se cítil povinen odůvodnit, jak dneska tuto záležitost programového tisku 45 projednal náš výbor. My opravdu řešíme zákon, který je špatný, špatně dopadá na stávající situaci. A řešíme to ve stavu de facto legislativní nouze, i když legislativní nouze vyhlášena nebyla. Pokud ten návrh zákona neprojde tak, jak je navrhováno na této schůzi sněmovny, je skutečností, že zadavatelé veřejných zakázek budou postaveni před velmi složitou a zcela vlastně neřešitelnou situaci. Problém je ten, že jestli se mám vyjádřit v rámci podrobné rozpravy... Já se vám omlouvám, já teda jsem tolerance, zvlášť vím, že tady nejste dlouho, ale to je skutečně téma pro obecnou rozpravu. Podrobná rozprava má jiný účel. Tohle, pokud jste to měl v úmyslu provést tu obhajobu, tak jste měl prostor skutečně v té rozpravě předtím. Já se teďka dostávám k těm jednotlivým písmenům toho tisku, takže teď bych chtěl hovořit o těch písmenech. To ale opravdu není účel podrobné rozpravy. Tak v tom případě tedy, pardon, já se omlouvám, v tom případě já teda žádám opozici o podporu tady tohoto návrhu, to znamená, aby byla skutečně ta lhůta zkrácena. Dobrá, já jsem tolerantní. Ptám se, jestli někdo má nějaký návrh do podrobné rozpravy, zdá se, že spíš ne teda, takže podrobnou rozpravu ukončím a budeme gongovat. Tedy gongovat a zároveň vás odhlásím všechny, protože tu mám žádost vás odhlásit, tak vás všechny odhlašuji. Protože takže máme tady návrh, který vám přečtu a o kterém budeme hlasovat. Byl tady přednesen návrh na zkrácení zákonné lhůty pro projednání sněmovního tisku 45 ve výborech Poslanecké sněmovny na 12 dní. Zahajuji hlasování, kdo je pro tento návrh, stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování má pořadové číslo 27. Přihlášeno 154. Pro hlasovalo 96, proti 23. Takže návrh byl přijat. A můžeme ukončit projednávání bodu číslo 4. Dalším bodem je bod číslo 5. To je návrh poslanců Petra Nečase, Karla Schwarzenberga, Radka Jona, Miroslavy Němcové, Miroslava Kalouska, Kristýny Koči a dalších na vydání ústavního zákona, kterým se mění ústavní zákon číslo 1/1993 sbírky. Jedná se o sněmovní tisk 11, jsme v prvém čtení. Prosím, aby předseda vlády poslanec Petr Nečas předložil tento návrh. Vážený pane předsedající, vážená paní předsedkyně, vážené paní poslankyně, páni poslanci, dámy a pánové, dovolte mi, abych vám jménem skupiny poslanců Občanské demokratické strany, strany TOP 09 a strany Věci veřejné předložil a odůvodnil návrh ústavního zákona, kterým se mění ústavní zákon číslo 1/1993 sbírky Ústava České republiky ve věci omezení imunity. Předkládaný návrh novely ústavy reaguje na dlouhodobě pociťovaný nedostatek platné ústavní úpravy, kterým je neúměrný rozsah imunity poslanců a senátorů. Věc, která je velmi negativně vnímaná
širší veřejnosti v České republice a je z tohoto pohledu i faktorem, který do značné míry snižuje důvěryhodnost politiky, parlamentu i politického demokratického systému jako takového v očích veřejnosti. Imunita, tak jak byla ustavena, má chránit poslance a senátory zákonodárného sboru nebo příslušníky zákonodárného sboru především v konfliktech s mocí výkonnou. Má bránit tomu, aby svévolnými zásahy moci výkonné nemohla být ovlivňována činnost zákonodárného sboru, respektive jeho jednotlivých členů. Podle platné ústavy přijaté na podzim roku 92 je skutečně z hlediska mezinárodního srovnání a z hlediska komparace s jinými ústavními systémy tento rozsah imunity v ústavním pořádku České republiky velmi nadprůměrný a z tohoto pohledu pocit české veřejnosti ve vztahu k tomuto institutu je naprosto oprávněný. Musím zmínit především dva faktory, které z tohoto pohledu hrají základní roli, a sice otázku, kdy poslanecká sněmovna, respektive Senát, vyjádří nesouhlas s trestním stíháním poslance nebo senátora, tak na základě stávajícího znění Ústavy České republiky je podle článku 27 odstavce 4 ústavy vyloučeno trestní stíhání navždy, což znamená, že vlastně poslanecká sněmovna, respektive Senát, v tomto případě fakticky zastavují navždy trestní stíhání a tím zamezí důslednému přešetření případného trestného činu, kterého se případně může dopustit poslanec či senátor. Dalším problémem který je negativně vnímán českou veřejností, je otázka přestupkové imunity. Tady musím říci, že v mnoha ohledech bychom neměli zapomínat na jeden faktor, a tady si neodpustím ho zmínit, a sice, že v této zemi je, dámy a pánové, téměř 80 tisíc občanů a občanek České republiky s přestupkovou imunitou. Protože se jedná o všechny příslušníky ozbrojených a bezpečnostních sborů, příslušníky, kteří pracují podle služebního zákona v ozbrojených silách a v dalších složkách, všechny soudce, státní zástupce a podobně. Čili z tohoto pohledu je tato přestupková imunita poměrně široce zastoupeným privilegiem pro poměrně značné skupiny občanů České republiky, čili ten omyl, ve kterém žije část médií i část české veřejnosti, že se to týká 200 poslanců, 81 senátorů, případně ústavních soudců a soudců obecních soudů, tak je věc, která je ve skutečnosti trošku jiná, trošku složitější. Nicméně, tak jako je tomu u platů ústavních činitelů, tak podobně u přestupkové imunity je tady českou veřejností nastaveno jiné měřítko ve vztahu k příslušníkům zákonodárného sboru než těm zbývajícím skupinám čítajícím řádově desítky tisíc občanů a já jsem přesvědčený, že je správný krok zrušit tuto přestupkovou imunitu. Mimochodem jsem hluboce přesvědčen o tom, že každý rozumný poslanec, každá rozumná paní poslankyně i ve stavu, který je v současné době podle ústavy, stejně dá přednost standardnímu přestupkovému řízení u příslušného orgánu jako kdokoliv jiný, než aby dopustila nebo dopustil převedení tohoto řízení před mandátový a imunitní výbor sněmovny. Já považuji tedy za správné, že tyto dvě věci v našem ústavním systému budou řešeny. Samozřejmě musíme i náležitým způsobem vyřešit otázku ústavních soudců, toho se týká další ustanovení tohoto návrhu a musíme také vzít v potaz i otázku, na kterou upozornila Legislativní rada vlády, respektive vláda ve svém stanovisku, a sice, že je nezbytná delší legisvakance z hlediska nutnosti úpravy některých podzákonných norem, včetně jednacích řádů komor parlamentu České republiky, zákona o ústavním soudu a podobně.
Dámy a pánové, já bych si vás dovolil požádat o to, abychom propustili tento návrh ústavního zákona do druhého čtení, abychom pak případně ho upravili některými případnými kompromisními návrhy, protože je to ústavní návrh zákona, který vyžaduje širší shodu v obou komorách parlamentu. Jsem přesvědčen, že jeho přijetí přispěje k politické kultuře v České republice a jeho přijetí, po kterém volá veřejnost, tak by mohlo pomoci alespoň v částečném, možná drobečkovém, ale přesto posunu pozitivním ve smyslu vnímání obou komor parlamentu České republiky i politické reprezentace jako takové. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a ještě jednou vás chci požádat o podporu tohoto návrhu. Tak a teď prosím, aby se slova ujal zpravodaj pro prvé čtení poslanec Stanislav. Nynější vládou 18. srpna, to znamená, že má alespoň doufám v této sněmovně širokou podporu. Tento návrh byl již také předložen poslanecké sněmovně parlamentu České republiky. Já tady nebudu číst svoji poměrně obsáhlou zpravodajskou zprávu, neboť většinu z toho, co jsem chtěl říct, již řekl pan ministr. Možná k obsahové stránce. Stávající právní úprava se rozšiřuje o kontrolu tranzitu zboží dvojího užití přes území Evropské unie a poskytování zprostředkovatelských služeb souvisejících se zbožím dvojího užití v třetích zemích. S tímto rozšířením souvisí i další navrhované úpravy a doplnění zákona. Novela zcela správně také zohledňuje zkušenosti získané v rámci dosavadní praxe, to je upřesně důvody pro neudělení povolení podle závažnosti prokázaných správních deliktů. Předkládaná právní úprava tedy zpřesní nyní prováděný systém kontrol s obchodem se zbožím dvojího užití a zároveň zajistí plnění mezinárodních závazků. Proto podporuji její projednání v jednom čtení, ať se urychlí implementační proces i praktická potřeba vznikla v praxi při navázání stejných režimů se zahraničím. Děkuji za pozornost. Tak a teď otevírám obecnou rozpravu, do které mám přihlášku paní poslankyně Soni Markové. Ne, to je až to další. Aha, tak tady nemám písemnou přihlášku žádnou v tom případě. Pokud tedy se nikdo nehlásí do obecné rozpravy, tak ji prostě ukončíme a rozhodneme tedy podle paragrafu 90 odstavec 5 o pokračování projednávání návrhu tohoto návrhu. Já přednesu návrh usnesení, doufám, že je nás tady na hlasování dost. Budeme hlasovat o návrhu, abychom o to mohli vyslovit souhlas už v prvém čtení, ano? Takže to je to, co přečtu teď. Že budeme hlasovat o návrhu usnesení, že Poslanecká sněmovna souhlasí s pokračováním jednání o sněmovním tisku 74 tak, aby s ním mohl být vysloven souhlas již v prvém čtení. Zahajuji hlasování, kdo je pro přijmout tento text usnesení, stiskne tlačítko, zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 31, přihlášených 161, prohlasovalo 110, proti 2, takže toto usnesení bylo přijato. A toho pak plyne, že můžeme zahájit podrobnou rozpravu, tak tedy zahajuji podrobnou rozpravu. Do podrobné rozpravy se nikdo nehlásí, takže podrobnou rozpravu ukončím a přikročíme k hlasování o celém návrhu zákona. Takže dovolte mi, abych přednesl návrh usnesení. Poslanecká sněmovna vyslovuje souhlas s vládním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 594,
/2004 Sbírky, jímž se provádí režim Evropských společenství pro kontrolu vývozu zboží a technologií dvojího užití, ve znění zákona číslo 281/2009 Sbírky a zákon číslo 634/2004 Sbírky o správních poplatcích, ve znění pozdějších předpisů podle sněmovního tisku 74, ve znění tedy schválených úprav. Zahajuji hlasování, kdo je pro, stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování pořadové číslo 32, přihlášeno 162, pro hlasovalo 120, proti 0. Konstatuji, že s návrhem zákona byl vysloven souhlas. No a my jsme tím pádem hotovi, definitivně s bodem číslo 6 i se sněmovním tiskem 74. A děkuji. Takže kolegové, máme tady bod číslo 7, návrh poslanců Bohuslava Sobotky, Jaroslava Krákory, Davida Ratha a dalších na vydání zákona, kterým se mění zákon číslo 48 o veřejném zdravotním pojištění. Je to v této chvíli sněmovní tisk číslo 9 a my jsme v prvém čtení. Tedy upozorňuji, že je navrženo, abychom s návrhem zákona vyslovili souhlas již v prvém čtení. Stanovisko vlády jsme obdrželi jako sněmovní tisk 9/1 a teď prosím, aby nás do toho uvedl poslanec, jeden z navrhovatelů, Bohuslav Sobotka. Prosím. Děkuji, vážený pane místopředsedo, vážená vládo, vážené kolegyně, kolegové. Tento návrh skupiny poslanců sociální demokracie, kterým se mění zákon o veřejném zdravotním pojištění, byl jeden z prvních návrhů, který jsme předložili do této poslanecké sněmovny v novém funkčním období. Navazuje na předcházející úsilí poslanců sociální demokracie, ale také jiných poslanců zrušit regulační poplatky ve zdravotnictví, které byly zavedeny od 1. ledna roku 2008. V minulém volebním období, já bych připomenul krátce toto naše předcházející úsilí, na půdě poslanecké sněmovny byl schválen návrh na úplné zrušení poplatku ve zdravotnictví. Nepodařilo se však velmi těsně, tuším o jeden hlas, přehlasovat odlišný názor Senátu parlamentu České republiky. V minulém funkčním období tak na základě rozhodnutí Senátu a většiny pravicových stran v Senátu nebyly poplatky ve zdravotnictví zrušeny. Tento návrh předkládáme zejména proto, že sociální demokracie nebyla jediná politická strana, která měla zrušení poplatku ve svém volebním programu, se kterým kandidovala v letošním roce ve volbách do poslanecké sněmovny. Na půdě této sněmovny jsou minimálně další dvě politické strany, a to Věci veřejné a KSČM, které rovněž před volbami deklarovaly snahu ať už částečného nebo úplného zrušení poplatků ve zdravotnictví. Jsme proto přesvědčeni, že je zcela legitimní, aby toto téma bylo na půdě poslanecké sněmovny otevřeno, zejména proto, že vláda zatím neučinila v tomto směru žádné konkrétní legislativní kroky, nenavrhla zatím žádné zrušení či omezení ani jednoho z poplatků, které jsou nyní v tuto chvíli předepisovány pojištěncům v rámci systému naší zdravotní péče. Naopak v souvislosti tedy s vládním programem, s koaliční smlouvou se hovoří o tom, že by některé z těchto poplatků měly být zvýšeny. Například se hovoří o zvýšení poplatku za pobyt v nemocnici a hovoří se také o zvýšení poplatku za návštěvu u ambulantního lékaře. Tato novela, kterou nyní předkládáme, tedy reaguje na zavedení poplatku ve zdravotnictví, které v našem systému funguje od 1. ledna roku 2008. My jsme přesvědčeni,
že zavedení regulačních poplatků, tak jak k němu došlo, je v kolizi s Listinou základních práv a svobod, podle níž občané České republiky mají na základě veřejného zdravotního pojištění právo na bezplatnou zdravotní péči a na zdravotní pomůcky, a to za podmínek, které stanoví zákon. Plošná konstrukce regulačních poplatků ve zdravotnictví naopak vychází z principu, že veškerá zdravotní péče, a to včetně péče neodkladné, má být občanem neboli pojištěncem přímo placena. Jsou-li však prakticky všechny formy zdravotní péče, to je péče ambulantní, ústavní, jakož i předepsání léčiva zatížený poplatky, nejde již podle našeho názoru o bezplatnou zdravotní péči, kterou pro občany účastníci se systému zdravotního pojištění požaduje Listina základních práv a svobod. Na této situaci nezměnili nic ani dosavadní dvě novely tohoto zákona o veřejném zdravotním pojištění, kterými z části dopady zavedení regulačních poplatků byly zmírněny, zejména zavedením takzvaného limitu pro některé nejvíce ohrožené kategorie pacientů. Co tedy navrhujeme? Navrhujeme legislativní cestou ukončit poplatky ve zdravotnictví, které podle našeho názoru neplní účel, působí asociálním způsobem, zhoršují dostupnost zdravotní péče, poškozují poměrně široké vrstvy pacientů v naší zemi. Navrhujeme tedy tyto poplatky zrušit tak, aby dále nezatěžovali pacienty, kteří mají podle našeho názoru nárok na bezplatnou zdravotní péči v rámci systému zdravotního pojištění. Chtěl bych jasně deklarovat, že jsme připraveni v situaci, kdyby tento návrh zákona prošel do dalšího projednávání na půdě Poslanecké sněmovny, hledat kompromis tak, abychom dosáhli většinové podpory tohoto návrhu zákona v Poslanecké sněmovně, a domnívám se, že pokud jsou zde politické strany, kromě sociální demokracie, které před volbami slibovaly zrušení některých poplatků nebo dokonce zrušení všech poplatků za určité situace, pak zde existuje šance na to, aby projednávání tohoto návrhu zákona na půdě Poslanecké sněmovny skončilo změnou ve stávajícím nepřijatelném systému poplatku ve zdravotnictví. Děkuji. Ano, takže já ještě, než dám slovo zpravodaji, nebo než rozhodneme o zpravodaji, tak jenom budu informovat, že jsem tady obdržel veto tří poslaneckých klubů na to projednávání podle paragrafu 90 odstavec 2. Takže jenom tím tedy sděluji, že tímto vetem je znemožněno ono projednání okamžité. A teď se dostavil zpravodaj Boris Šťastný, takže nebudeme měnit zpravodaje. Dobře, já jsem měl tady původně změnu, takže prosím pana poslance, který je tedy určeným zpravodajem pro prvé čtení, aby se ujal slova. Vážený pane předsedající, vážená vládo, vážené kolegyně, vážení kolegové, mým úkolem je přednést zpravodajskou zprávu k sněmovnímu tisku 9, tedy k navržené novele zákona o veřejném zdravotním pojištění, rozeslané poslancům dne 15.6.2010. Analogie s předkládanými tisky je již v předchozím pátém volebním období, tehdy šlo čísla tisku 916 a 942, které jsem taktéž měl tu čest zpravodajovat. Navrhovatelé navrhli sněmovně projednávání návrhu zákona tak, aby sněmovna s ním mohla vyslovit souhlas již v prvním čtení. Základní fakta, v zásadě stejná, jako zde na půdě Poslanecké sněmovny, byla již několikrát diskutována, nyní uvedu. Za prvé, předkladatelé návrhu zákona jsou přesvědčeni, že zavedení regulačních poplatků je v rozporu zejména s druhou větou článku 31 listiny. Toto přesvědčení je však mylné. Ústavní soud svým nálezem číslo 1/08 ze dne 20. května 2008 konstatoval, že regulační poplatky nejsou v rozporu s ústavou. Regulační poplatky tedy jsou v souladu s Ústavou České republiky i dalšími zákony.
Za druhé, poplatky přinášejí a mají schopnost přinášet do systému nezanedbatelné finanční prostředky. Za regulační poplatky bylo v roce 2008 vybráno 7,154 miliard korun, v roce 2009 již více než 7,4 miliardy korun, za první čtvrtletí roku 2010 pak téměř 2 miliardy korun. Za rok 2009, vezmu-li to postupně, co se dat týče, poslední uzavřený rok jako celek, činili regulační poplatky za návštěvu u lékaře 1,639 miliardy korun, za den ústavní péče 1,254 miliardy korun, za využití pohotovostní služby pak 200 milionů, za výběr na položku na receptu 2,645 miliardy a za započitatelné doplatky na léčivé přípravky to bylo 1,670 miliardy korun. Za třetí, návrh neobsahuje rozbor účinnosti a efektivnosti stávajícího systému regulačních poplatků a stejně tak neobsahuje vyčíslení ekonomických a dalších dopadů v souvislosti s jejich navrhovaným rušením. Za čtvrté, výběr regulačních poplatků bezproblémově funguje po organizačně technické stránce. Za páté, zdravotnické poplatky jsou exemplárním příkladem skutečné solidarity banálně nemocných s vážně nemocnými. Za šesté pak, poplatky v řádu 10 korun nepředstavují a ani nemohou představovat zásadní zátěž pro pacienty nebo bariéru v dostupnosti a kvalitě poskytované zdravotní péče. Předkladatelé odůvodňují svůj návrh zejména asociálností regulačních poplatků. Za sedmé, systém spoluúčasti je nastaven citlivě tak, aby nebyl nikomu znemožněn přístup k základní zdravotní péči, která by měla být a je státem garantována. Limit chrání především chronicky nemocné pacienty a pacienty trpící více chorobami. Za osmé, za celou dobu fungování regulačních poplatků nejsou známy závažné případy, kdyby poplatky zabránily poskytnutí zdravotní péče nemocnému člověku, který by takovou péči potřeboval. Závěrem tedy, díky regulačním poplatkům mohou zdravotní pojišťovny zaplatit více drahých léků a zákroků pro vážně nemocné, čímž došlo ke zvýšení dostupnosti nákladné péče a drahých léků pro pacienty. Došlo také k regulaci nadužívání zdravotní péče a regulaci plýtvání z léčivy. Jejich zrušení by vedlo k zásadním ekonomickým problémům v systému úhrad zdravotní péče, jejímu zhoršení a zvýšení jejího nadužívání. To samé platí i o léčivých přípravcích. Zrušení zdravotnických poplatků by taktéž vedlo k nutnosti nahradit tento výpadek v systému jiným způsobem, přičemž předkladatelé ve svých návrzích žádný takový způsob ani slovem nezmiňují. Tolik, vážené kolegyně a kolegové, má zpravodajská zpráva. Děkuji vám. Ano. Tak to je slovo zpravodaje. No a... Ano. Zdá se, že konec, takže můžeme přikročit k obecné rozpravě. Do obecné rozpravy se mi přihlásila poslankyně Soňa Marková a hlásí se pan ministr, může okamžitě, kdyby chtěl. Ale pan poslanec, prosím, paní poslankyně Soňa Marková, řádně přihlášená písemnou přihláškou, dostane slovo. Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážená vládo, kolegyně a kolegové. Komunistická strana Čech a Moravy se plně staví za zájmy pacientů a proto opakovaně předkládala a předkládá také návrhy zákona na úplné zrušení tzv. Regulačních poplatků a podporovala všechny návrhy, které by vedly k jejich zmírnění. Dovolte mi nyní, abych uvedla některé konkrétní důvody, proč poslanecký klub KSČM podporuje i tento návrh.
A zároveň abych odpověděla i na některé otázky, které tady byly kladeny panem zpravodajem. Za prvé, Ústavní soud rozhodl dne 20. května 2008 o ústavnosti zavedení těchto poplatků i přesto, že byly zavedeny bezprecedentním způsobem přijetím rozsáhlého pozměňovacího návrhu předloženého v průběhu druhého čtení zákona o stabilizaci veřejných rozpočtů jako typický přílepek, tedy bez možnosti dostatečného posouzení a projednání v řádném legislativním procesu. Senátem dokonce prošel bez projednání. Ústavní soud při svém rozhodování využil odůvodnění tehdejšího ministra Julínka, že jediným důvodem zavedení poplatků je jejich regulační účinek proti nadužívání zdravotní péče. Soud na základě toho se vyhnul námitce, že za péči se při jejím poskytování neplatí, tím, že poplatky nepovažoval za placení péče, ale za jakousi legitimní regulaci. Jako důležitou podmínku legitimnosti poplatku uvedl také to, že nesmí být pro nikoho rdousící překážkou přístupu k péči. Lze však na mnohých příkladech dokázat, že ani jedna z uvedených podmínek legitimnosti vybírání poplatků není splňována. Sám Ústavní soud vybízí dále exekutivu, aby zjistila, zda neexistuje nějaký případ rdoušení v uvozovkách, a v takovém případě píše, že by měl zákonodárce sám poplatky zrušit. U pacientů, kteří zdravotní péči doopravdy potřebují, jsou poplatky bezdůvodnou překážkou přístupu k této péči. Tato překážka má potom i diskriminační charakter, protože pro některé pacienty se jeví jako nepatrná, ale vždy existuje určitý počet pacientů trvale nebo momentálně neschopných platit a u nich má tato překážka právě ten rdousící účinek, jak to nazval Ústavní soud. Za druhé, regulační poplatky neregulují, rušit se však nebudou, protože zdravotnictví vybrané peníze potřebuje. To je citát z aktuálně CZ z 10. července 2010. Takže regulační účinek v případě nadužívání zdravotní péče zpochybňují fakta, která uvedl i Český statistický úřad, zase opět údaj z 10. 7. 2010. Regulační poplatky snížily v roce 2008 počet návštěv u ambulantních specialistů. A je otázka, jestli je to dobře, že to byly právě návštěvy například u gynekologů nebo u stomatologů. A také samozřejmě na pohotovostech. Ovšem už nemáme informace o tom, o kolik se navýšily výjezdy zdravotnické záchranné služby a kolik nás to stálo. Zde ale v roce 2009 opět narostly o 12%, stejně tak oproti roku 2008 narostl počet předepsaných receptů o 6%. Poplatky však paradoxně, a to je velmi zajímavé, navýšily návštěvy u praktických lékařů, které nesnížily, ale navýšily. Ti tak přímo od pacientů získali 2 miliardy korun, pojišťovným k tomu přidali další 3,5 miliardy. Od zavedení poplatků se tedy příjmy praktických lékařů zvýšily o polovinu. Stále tedy zůstává, a tato čísla to dokazují, pouze na zodpovědnosti lékaře, aby pacientu poskytl pouze patřičnou péči. Lze se tedy důvodně domnívat, že případný pokles frekvence návštěv u lékaře není důsledek zmenšeného nadužívání, ale tím, že sociálně nejslabší pacienti od návštěvy kvůli poplatku upustili. Nejde tedy o regulaci nadužívání, ale o zdravotně nežádoucí a sociální diskriminační opatření. O nesmyslnosti regulačních poplatků při výdeji léku již pochybovat vůbec nelze. I tvrzení, že každý, kdo není v nemocnici, si stejně musí platit hotelové služby, je nespravedlivé. Pacienti nemohou ovlivnit to, zda je budou léčit v nemocnici a jak dlouho je tam budou léčit. Někteří na to totiž nemají, i když nekouří, nepijí, nehrají na automatech
a neposílají SMS zprávy, jak to dokola opakují někteří zastánci poplatků a jejich navyšování. Jinak doporučuji všem, kteří o tom pochybují, aby se přečetli dopis, který jsme všichni dostali do našich mailových adres od paní Sedlákové, která ani nepije, ani nekouří, ani neposílá SMSky a přesto jí zbývá 140 korun na měsíc. Všichni jsme dostali tyhle a podobné dopisy do svých mailových adres. Za třetí. Podle posledních informací dali loni lidé za zdraví 46 miliard korun, kromě toho, co zaplatili na zdravotním pojištění. Z toho necelých 6 miliard vydali za poplatky u lékaře, v lékárně a v nemocnici. Soukromé výdaje, tedy například přímé platby pacientů za léky, nadstandardní péči a regulační poplatky, tvořily podle údajů Ústavu zdravotnických informací a statistiky 16,6% peněz spotřebovaných v českém zdravotnictví. V roce 2007, kdy pacienti ještě neplatili regulační poplatky, tvořily tyto soukromé výdaje obyvatel za zdraví pouze 14,8%. Zatímco podíl veřejných výdajů na celkových penězích zdravotnictví klesá. Neustále také stoupají doplatky pacientů za léky na recept a situace se výrazně zhoršila po zavedení tzv. Janotova balíčku. Na to jsme při jeho projednávání upozorňovali a byl to také důvod, proč KSČM tento Janotův balíček nepodpořila. Spoluúčast pacientů se tak u mnohých skupin obyvatelstva, především u seniorů, ocitla na hranici únosnosti. Situace se navíc zhoršuje s narůstajícími důsledky hospodářské a finanční krize pro obyvatelstvo. Spolu s poplatky byl sice zaveden sociální limit, ten ale ve své původní výši 5000 korun svůj úkol nesplnil. Teprve po jeho snížení dětem do 18 let a důchodcům došlo k tomu, že roční strop skutečně v roce 2009 ochránil více než 300 tisíc pojištěnců. A to se do tohoto limitu nepočítají do poplatky za den v nemocnici a za pohotovost ani za zbytečně drahé léky. Nicméně, tato fakta nesvědčí o nutnosti zachovat regulační poplatky, ale pouze o špatně nastaveném systému financování zdravotnictví, a to nejen v oblasti úhrad ze strany zdravotních pojišťoven. Znovu připomínám, že regulační funkce poplatků je zvlášť pochybná u chronicky nemocných, zdravotně postižených, u lidí s úrazy, u dobrovolných dárců krve a kostní dřeně a také u hospitalizovaných, kteří ve zdravotnickém zařízení zemřou a celkově v situaci, kdy o četnosti návštěv u lékaře a předepsaných lécích nerozhoduje pacient, ale lékař. Za čtvrté, ani jedna informace o úsporách nebyla a doposud není podložena žádnou seriózní analýzou. Zřejmě záměrně, protože není vůbec jasné, nakolik lidé, kteří péči potřebovali, k lékaři nešli či nebrali předepsané nutné léky a nakolik tak ohrozili své zdraví nebo dokonce život. Nevíme, o kolik méně bylo uskutečněno preventivních vyšetření a jak se to následně odrazí na zvýšených výdajích na léčbu, když byla podceněna prevence. Stále totiž platí, že jedna koruna vložená do prevence znamená 3 koruny úspor. Za páté, zavedením poplatku na straně jedné a stanovením stropů pojistného na straně druhé, tak bohatí mají zajištěnou zdravotní péči, na kterou jim solidárně přispívají ti chudší. Tím došlo k obrácení principu solidarity, který by měl být určující v případě zdravotnictví jako veřejné služby. To, že je zdravotnictví veřejnou službou, nespochybňuje v tuto chvíli žádná politická strana. Za šesté, pokud se chceme bavit o nutnosti dodat finanční prostředky do systému zdravotnictví, jsou jiné cesty, které nebudou představovat
zásah do peněženek občanů, zvlášť v situaci, kdy podle kvalifikovaných odhadů každoročně unikají ze zdravotnictví finanční prostředky ve výši 20 miliard korun. Poplatky regulují jen poptávku, nikoliv nabídku zdravotních služeb. Pokud existuje vazba mezi poplatkem a zdravotnickým zařízením, které ho vybralo, a zákon to explicitně přikazuje, vzniká poptávka lékařů, aby jejich pacienti platili tyto platby co nejvyšší. Tato poptávka je tím silnější, čím více jsou ohroženy jiné zdroje příjmů. A to se, dámy a pánové, právě v českém zdravotnictví nyní děje. Komunistická strana Čech a Moravy místo regulačních poplatků navrhuje například tato opatření. Zrušení stropu pojistného zavedeného stejným zákonem jako poplatky. Úspora 4 miliardy korun. Navýšení plateb za státní pojištěnce. Před volbami to slibovaly téměř všechny politické strany, včetně některých těch dnes vládnoucích. Stanovení pravidel pro marketingové pobídky farmaceutických firem. Ty se totiž promítají do cen léků a stoupá nutnost vyššího hrazení z veřejného zdravotního pojištění. Lze to nazvat korupcí z veřejných peněz. Tady je náš odhad úspor kolem 6 až 10 miliard korun. No a třeba také kontrola nad předraženými stavebními zakázkami a zbytečnými drahými přístroji. Z výše uvedených důvodů poslanecký klub KSČM podporuje návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 48/1997 sbírky o veřejném zdravotním pojištění a žádá i o podporu vás všichni, kterým záleží na tom, aby občané České republiky měli přístup ke kvalitní zdravotní péči. Děkuji za pozornost. Dobře. A teď se mi tady vyrojily další přihlášky. Tak první byl přihlášený pan ministr, takže ho požádám, aby se ujal slova jako první a pak pan poslanec Schneider. Pane předsedající, děkuji za slovo, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vyslovil k předloženému návrhu stanovisko, které reprezentuje stanovisko vlády. Já budu velmi stručný, protože se v podstatě mohu přihlásit k tomu, co v zásadě zde odreferoval pan zpravodaj poslanec Boris Šťastný, a ve všech bodech, které tady probral, odpovídá jeho stanovisku tomu stanovisku vládnímu. Ať se to týká otázek ústavy a listiny, ať se to týká regulačního efektu poplatků, které byly zavedeny, a ať se to týká finančního dopadu poplatků do veřejného zdravotního pojištění. Já bych si dovolil to stanovisko rozšířit jenom o jedno hledisko, které zde ještě nezaznělo. My jsme slyšeli během celého dnešního dne řadu argumentů opozičních poslanců o tom, jak budou ohroženy platy lékařů a zdravotníků a jaké riziko tím zdravotnickému systému a systému integrované záchranné služby hrozí. Já musím říci, že jediná cesta, jakým způsobem dále navyšovat mzdy pracovníků ve zdravotnictví, je vedle zvýšení efektivity zdravotnictví, která je velmi obtížná a zápolily s ní dosud všechny stávající vlády, tak druhým způsobem je navyšování rozpočtu veřejného zdravotního pojištění, do kterého léta přispívaly vlády navyšováním poplatku za státního pojištěnce, který se v posledních letech nerealizoval.
z hlediska reality je nemožné počítat s tím, že státní rozpočet, který je deficitní a který má být snížen alespoň na mez, která bude považována dlouhodobě za udržitelnou, tak není reálné si představovat, že z tohoto rozpočtu v nejbližším roce dvou dostane zdravotnictví nějaké peníze. Zdravotnictví je hledá v podstatě v drobných a musím konstatovat, že ten podíl, který dnes regulační poplatky znamenají, je velmi podstatný a dosahuje částku zde již zmiňovanou přes 5 miliard. Jestliže v příštím roce očekáváme deficit ve zdravotním pojištění přes 10 miliard nebo okolo 10 miliard, je to částka, kterou nelze pominout a kterou opravdu si nemůžeme dovolit ze zdravotnictví vypustit. Ta částka by byla mnohonásobně vyšší, protože zdravotnické poplatky svůj regulační efekt prokázaly. A pokud by byly odstraněny, tak spotřeba péče znovu stoupne. Máme-li náš systém vést k tomu, aby byl více efektivní, je k tomu samozřejmě potřeba více opatření a já myslím, že na některých opatření bychom se shodli i s opozicí a některá tu zazněla. Ale regulace čerpání péče v každém systému zdravotnictví na světě existuje a existuje v daleko větší míře než u nás. Já uznávám, že ta míra je omezená, míra spoluúčasti nebo regulačních poplatků je omezená, protože se koncentruje na pacienty, kteří jsou nemocní. Zatímco jestliže se daří plošně zvyšovat sazbu pojistného nebo jiným způsobem navyšovat peníze do systému veřejného zdravotního pojištění, je v tom zahrnuto mnohem více lidí a o solidaritě není potřeba vůbec pochybovat. V tomto případě je solidaritu potřeba hlídat a vláda si je velmi vědomá toho, že souhlas Ústavního soudu byl podmínečný a že je potřeba dalším kultivací hlídat sociální stránku věci, tak, aby ty příklady, o kterých občas slyšíme, byly eliminovány. Je to však potřeba především dělat kultivací systému sociálního zabezpečení, který se musí soustředit na ty nejpotřebnější a vyloučit lidi, kteří tento systém zneužívají. Já vás mohu ujistit jménem Ministerstva zdravotnictví, že v případech, kde se bude se spoluúčastí obecně a s regulačními poplatky rovněž hýbat, bude sociální aspekt velmi opatrně posuzován. Uvědomte si však, jaké argumenty jsme dneska slyšeli. Po obědě jsme poslouchali velmi těžké stížnosti na to, jak jsou ohroženy platy zdravotníků. Jestliže dnes posloucháme argumenty z druhé strany, tak slyšíme, že platy zdravotníků, konkrétně platy praktických lékařů, se díky poplatkům zvýšily. Já musím konstatovat, že je to správně, protože praktičtí lékaři musí být vrstvou poskytovatelů, která musí být poskytována a to, že se jim zvýšily příjmy do jejich zdravotnických ambulancí o 30-korunové poplatky, bylo velmi podstatně kompenzováno pojišťovnami, které by jinak musely příjmy navyšovat podstatně razantněji. Poslední argument, který bych zde rád uvedl, je, že se neustále naříká nad tím, jak podíl HDP, podíl financí plynoucích do zdravotnictví, vyjádřený v podílu HDP, jak je u nás menší. Ve vyspělé Evropě je opravdu o 1, 2 i více procentních bodů vyšší, ale pokud se na strukturu
peněz plynoucích do zdravotnictví v těchto zemích podíváme, je jednoznačně spoluúčast pacientů podstatně vyšší nežli u nás. Je nám jasno, že touto cestou máme-li pokračovat, musíme být sociálně velmi opatrní, ale zrušit opatření, která začala fungovat v této chvíli a v této chvíli, kdy zdravotnictví by mohlo být kriticky ohroženo nedostatkem finančních zdrojů, by bylo velmi nezodpovědné. Děkuji vám. Teď bych požádal pana poslance Schneidera, který se přihlásil o slovo. Vážený pane předsedající, vážení členové vlády, dámy a pánové, já nechci dlouze obhajovat to, co zde na půdě Poslanecké sněmovny již bylo probíráno tolikrát, že to může aspirovat na, řekněme, určitou konkurenci mexickým telenovelám. Jedná se o určitý předvolební evergreen našich kolegů z levice. Argumenty, fakta a odborné důvody zde padly tolikrát, že ten, kdo je chce slyšet, kdo si v nich chce najít konkrétní odpověď, si nalezne, a nicméně jsem přesvědčen, že kdo ji slyšet nechce, ani po dalších 10 vystoupeních nenalezne. Dovolíte mi přesto, abych se vyjádřil k několika bodům a trošičku se inspiroval dnešními návrhy kolegů z levice, které zde v úvodu při projednávání programu padly, a s tímto návrhem je konfrontoval. Ten první byl návrh na zařazení, řekněme, zprávy vlády o odměňování ve zdravotnictví. Je zřejmé, že kolegové pravděpodobně tento návrh předkládali s cílem ukázat veřejnosti, že oni se o odměňování zdravotníků zajímají, že oni mají zájem jej vylepšit. Tak já se ptám, pokud bychom prosadili, nebo pokud by tento váš návrh prošel a české zdravotnictví by v době krize přišlo o dalších 10 miliard, jestli si skutečně myslíme, že by na tom zdravotníci byli lépe, a jestli by si skutečně myslíme, že by zdravotníci měli větší prostor pro lepší odměňování. Ten druhý příklad si vezmu z iniciativy pana kolegy Haška, který zde navrhoval zprávu o kofinancování regionálních operačních programů. Já si dovolím sněmovně připomenout, že sociální demokracii spravované kraje utratili více než 1 miliardu korun na nezákonné proplácení regulačních poplatků. Jestli dovolíte, prostým přepočtem za tuto 1 miliardu by bylo lze kofinancovat projekty z regionálních operačních programů ve výši více než 14 miliard korun. I zde si jsme schopni odpovědět, jestli se jedná o předvolební evergreen či vážně míněný zájem. Já myslím, že fakta padla, dovolte mi proto, abych procedurálně navrhl zamítnutí tohoto návrhu zákona. Děkuji. Já mám tady teď faktickou, první pan poslanec Vojtěch Filip, pak David Rad a Soňa Marková, takhle jsem to viděl v pořadí, takže Vojtěch Filip. Děkuji, vážený pane místopředsedo, já jen technickou vaším prostřednictvím panu kolegu Schneiderovi. Jeho soustraník z ODS, takto velký ředitel soukromého podniku v Českých Budějovicích, mi řekl, že to je pěkná ptákovina, cituji, ty poplatky, protože on by snadno unesl, kdyby se systém řešil systémem, to znamená, že se zvýší o nějaké procento, respektive desetinu procenta zdravotní pojištění, a nikoliv, že bude platit dvakrát. Jednou zdravotní pojištění, a jeho plat ředitele a manažera není malý, a potom bude platit ještě u lékaře a bude se tam připadat dvakrát trapně. Takže prosím, neříkejte, že jsme tady udělali jakýsi populistický návrh dnes. Já si myslím, že jestliže chcete nesystematicky zrušit systém, který tady je ústavně zaveden, tak to řekněte rovno a nezabalujte to do takových trapných slov. Pan poslanec David Rád je další přihlášený z reakcí zřejmě na... Řádná přihláška na 8 minut. Dámy a pánové, poplatky už řešíme po několikáté. Stále tady řešíme to též, to znamená, zda regulují, neregulují a zda přinášejí nějaký pozitivní efekt. První otázka, která tady zazněla i z úst pana poslance Schneidera, se týkala ekonomického dopadu zrušení poplatku. Ale když řeknu B, musím říci A.
To znamená, vláda Mirka Topolánka, v které pan Schneider také byl účasten jako náměstek ministra, snížila platby státu právě zhruba asi o 8 miliard za státní pojištěnce. Kdybychom ponechali v platnosti ten zákon před nástupem Topolánkovy vlády, tak dnes jsme měli ve zdravotnictví o zhruba těch 10 miliard víc. Vy jste udělali to, že jste státnímu rozpočtu ulevili a toto břemeno jste převedli na jednotlivé nemocné lidi. A to považujete za správné. My to za správné nepovažujeme. Stejně tak nepovažujeme za správné, když dneska uvažujete o navýšení těchto poplatků. Prosím, vzpomeňme si na úvodní diskuze zhruba před těmi třemi lety, které tady byly vedeny. Vy jste říkali, ty poplatky neznamenají a nemají přinést do zdravotnictví více peněz. To jsou vaše slova. Dnes už říkáte, že ty peníze jsou tam docela fajn. Ale tehdy jste říkali, jasně říkali, že ty mají regulovat, zabránit tomu nadužívání péče, zabránit těm simulantům, aby obtěžovali lékaře, aby naplňovali ty čekárny. Dnes vidíte, že ty čekárny jsou naplněné úplně stejně jako před zavedením poplatku, tak už tolik nemluví regulaci, protože ta čísla samozřejmě nemluví ve váš prospěch. Například náklady na léky rostou enormně, čekárny jsou stále plné. Kde se splnilo to, co tady říkal Julínek, váš tehdejší šéf, pane Schneidře, že se zlepší přístup pacientů prostřednictvím předsedající? Kde je to zlepšení těch služeb pro ty pacienty? Vždyť jsme to tady všichni slyšeli. Doufám, že to slyšel i pan kolega Vidím, kterého vidím, že se směje. Takže doufám, že to slyšel i tehdy, kdy tady jeho ministr Julínek říkal, kdy jeho ministr tady říkal, pánové, to je potřeba zavést proto, aby se zlepšil přístup lékařů k pacientům. Přístup lékařům, pacientům je stále stejný. Je prostě stále stejný. Takže, dámy a pánové, nesplnila se podmínka regulace, nesplnila se podmínka zlepšení přístupu k pacientům a ejhle, jsou to finanční zdroje. A tehdy my jsme říkali, prosím vás, vy za pár let, měsíců přijdete a budete říkat, 30 korun nestačí. Teď říkáte, 30 korun nikoho nezabije. To jste říkali tehdy přece. Teď si vzpomeňme na ty dojemné výstupy tady pana náměstka tehdejšího Schneidera a jeho šéfa Julínka, který říkal, přece 30 korun má každý, to má každý. Kolik, jak tady pan Julínek vyprávěl o tom, jak důchodci pijí nezřízeně alkohol a nezřízeně kouří a nezřízeně se přejídají a když prostě nebudou kouřit a nebudou nezřízeně pít čeští důchodci, že těch 30 korun budou bez problémů mít. To jsou slova, která jsme tady opakovaně slyšeli z úst politiků z Občanské demokratické strany. A najednou dneska přicházíte s tím, že říkáte, 30 korun je vážně málo u specialistů, no mělo by to být aspoň 60, nebo rovnou dejte stovku. Teď přece, co na tom je učinit pro řadu lidí, kteří na to nemají péči ambulantních specialistů a lékařů specialistů nedostupnou. Aspoň tam ti chudáci nebudou obtěžovat a na ty, kteří na to mají, tam zbyde více místa. To je přece vaše filozofie. Co v nějaké čekárně čekat s někým, kdo na to nemá? Ten ať si čeká někde jinde, třeba na nádraží. Takže to je váš přístup k celé té věci. Ale pojďme dál. Takže u ambulantních specialistů už se má platit dvakrát tolik, čili zdražení o 100%. Současně za pobyt v nemocnici, když jsme to tady slyšeli, přece každý 60 korun si rád přispěje na stravu, to každý přece tomu rozumí. Rozumím tomu i já, příspěvek na stravu v nemocnici patří mezi ty, řekněme, rozumnější a zargumentovatelné poplatky. Nicméně dneska už 60 korun nestačí, takže za nemocnici se má platit 100 korun. No samozřejmě, těm lidem to pořádně osladíme, že musí ležet v nemocnici. Za měsíc zaplatí 3 000. Uvědomujete si, co to je pro člověka, který má třeba důchod 6 000 nebo 7 000 korun? A prosím, připomínám pro ty, kdo by náhodou na to zapomněli, poplatek za pobyt v nemocnici se nepočítá do sociálního limitu. Čili tady nemůžete říct, že těm lidem to někdo vrátí, že těm nemajetným se to vrátí. Nevrátí, nevrátíte jim nic.
budou muset zaplatit 3 000 korun, i když mají třeba důchod 6 500. Kde jim zbyde na nájem jejich bytu, kde jim zbyde na elektriku, plyn? No samozřejmě, že jim nezbyde. Tak co jim poradíte? Poradíte jim, aby pak asi šli pod most. 2 měsíce v nemocnici a pak rovnou návrat pod most. To je asi váš recept, protože jiné vysvětlení nemám. Ale opět, vy dál přidáváte. Teď ten geniální nápad s těmi plombami. To je přece, to do toho zapadá. Zubařská péče. Proč hradit zubařskou péči? Přece když si všichni budeme čistit zuby, tak nebudeme mít žádné kazy. Tak tomu věří možná děti v mateřské škole a možná někteří poslanci pravice. Protože samozřejmě je ten problém složitější. Za prvé je tam genetická vazba. Spousta lidí si může učistit zuby od rána do večera, stejně se jim kazí. Máte tam spoustu chorob spojených s větší kazivostí zubů. Například cukrovka. Máte tam i takový v uvozovkách hloupý problém, že kazy se zakládají v dětství a když jsou rodiče trošku lajdáci, tak budete platit za 10-20 let zubní kaz. No a co to je přece za zubní kaz? Nějakých 200, 300, 400 korun. Ale jak to bude? Tak teď to bude 200, za rok to bude 400, za další rok to bude třeba 800 korun za jednu obyčejnou plombu. To je vývoj, ke kterému dojde. Čili dámy a pánové, vy činíte kroky, které skutečně povedou k naprosté nedostupnosti zdravotní péče pro desetitisíce, možná statisíce občanů. To není cesta do vyspělé a kulturní Evropy. To je cesta někam úplně jinam. Vemte rozum do hrsti, přehodnoťte své postoje a pojďme se racionálně bavit, co s tím udělat. Tak, vážení kolegové, vyčerpali jsme čas jednání sněmovny. Já se omlouvám paní poslankyni Markové, ale bude evidována jako další vystupující v obecné rozpravě, která bude pokračovat, až se tento bod dostane na program. Ale dnes přerušuji jednak projednávání tohoto bodu, ale přerušuji i jednání sněmovny. Jenom vám ještě sdělím, že zítra v 9 hodin sněmovna začne projednáváním bodu finanční zajištění, pak účetnictví také bude v prvním čtení. Přeji vám příjemný večer, zítra, nashledanou.